Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu Infinity Showtime společně s Filou. Gilujeme! A samozřejmě vámi! A bez ozvěny. Ano. Ahoj. Uh, vítáme vás u dnešního diskuzního speciálu. Máme pro vás spoustu novinek. Budeme se bavit o některých, uh, jak, to, jak se to říká, těch klepech. A některých jako. Jako některých jako relativně potvrzených drbech. Třeba, jako byly ty úniky kolem soudu a u Microsoftu o bedezdě. A dál tam budeme mít nějaké novinky třeba ze Stáje Sony. Budeme si povídat o tom, co zajímavého se stalo třeba, třeba... <laughs> Třeba... ano, to je přesně ten důvod. kolem engine Unity máme teď další aktualizace a je toho ještě spousta. O, to je pravda, protože mm. Unity, to, na to, to bylo velký téma minulého showtimeu. Mm. Minulý showtime taky byl přeskočen, myšleno tak, že měl být v plánu, ale místo něho jste dostali vlastně Cyberpunk 2077 Phantom Liberty první dojmy a poté jsme vydávali recenzi, na jsem pracoval, takže jsme upřednostnili ten showtime mm. ho přeskočit, tak se omlouváme dodatečně všem, protože ta změna přišla trochu z nenadání. Ten důvod byl Takový, že my jsme měli na, ten, na tu středu minulou připravenou recenzi, stejně jako ostatní. Hmm. Problém byl, že já jsem tu svoji recenzi nemohl vydat, protože nesměla obsahovat vlastní záběry. Tak tímto bych chtěl jenom říct, že ačkoliv ta hra je dobrá, tak CD projektu za tohle dávám velký palec dolů. Nedává to absolutně smysl to podržet o ten, i o ten týden. Hmm. Nedává mi to smysl, protože jestli no, se báli jste. spoilerů, fair. Tak nemají dávat předem tu hru takhle no, dál. Ale ta hra jako byla že... jako v dobrém technickém stavu, že nebyl moc velký, jako důvod to úplně od, od dalovat. Takhle. Jo, přesně tak. Takže. Jinak zdravíme vás, všechny do dočetů, budeme moc rádi, když budete psát. Jenom dnes se Existuje šance, že nebudeme vaše zprávy zvýrazňovat na obrazovku, takže i třeba když nám David Lidelko vpíše. Takže klasicky asi to nepřečte nikdo, ale mám tady pizzu a čekám na Gilu až otevře Monster. Ať je, mohu také klasicky s ním začít. Hlavně děkuji za vaši práci, Indiane. A já vím, že má žízeň, tak já to rovnou jako odpálím. Jo. A to tohle bude fungovat. Takže sponzor pořaduje samozřejmě i Monster Energy. Dneska máme sponzory, máme jednak vás. A jako naše členy. A jednak máme právě sponzory jako značky, jako Monster, který se držou o to, aby jsme měli energii. aby tak. jsme mohli tyhle ty věci dělat a s takovým nasazením jako vždycky. Jsem si dneska ještě žádného monstra nedával, to je docela výjimečná situace, že našou tady mám svého prvního dnešního monstra. A hlavně vzal si ten, ten základní, ten klasický. Úplně OG prostě. OG chtěl, monster. Je to jako ten největší jako základ, prostě, který by měl být, abych tím ukázal stabilitu. Já myslím, že to je správné. Já myslím, že to je správné <laughs> řešení, jako vždycky. Uh, zároveň, um, podíváme se na to, máme aktivitu našich diváků tady, členů, Antoninu Tk Tkáčíkovi, pardon, že jsem to zkoumolil, ale děkujeme za nový členství, to stejně tak Tomášovi Richmondovi, který, mm. který je člen Richmond, který je 23. měsíc v kuse. Další měsíc s Indianem, s herním projektem tak skvělým, že i IGN chce být jako on. Ah, to bude jistě pravda. A zároveň líbí se mi, že Kačík si rovnou udělal upgrade. Mm, tak nestačilo, on, ale on koupil on... členství, nestačilo mu to a ještě upgradenul živáky. Ale on se kouknul právě na ty výhody, který má a věděl, že největší výhodou je pocit, že nás může odměnit a my to ceníme. Jo, zdravíme Děkujeme. taky Patrika Deluku, který má 24 měsíců, to znamená, to je, pokud správně počítám, dva roky, Uh, hmm. upgrade na tu super ikonku, která tam je za dva roky. Zdravím, konečně po dlouhé době live. Dva roky členství, to uteklo hezky pod večeršem. <laughs> Podobně, na tom i Johnny Cash z roku 93. A to jsou určitě dva roky a určitě jich bude ještě mnoho a tak to jsme rádi, že zůstaneme. Jo, ale, ale teď jako hlavně si nepočítejte, kolik to znamená z hlediska peněz, co jste nám dali. Jo? Dva roky, <laughs> co házíš každý měsíc takhle jako nám do kasičky, hmm. tak jako to vyučtování, viď, aby, aby nepřišlo. <laughs> snad, snad, se vám to vyplatí, lidi. Uh, Marek uh, Prudký, hele, Gilu má dokonce kníra. Já jsem zkoušel udělat jako takový experiment, že, protože už jsem teďko posledních jako x let nosil úplně stejný uh, knírovou knírou tak jsem chtěl udělat nějakou jako změnu a snažím se víc embracenout své zarostlé já. OK. Je dobře. to těžký. Je to těžký. Máme čekat vlasy? Ne, vlastně ne, v žádném případě. Jako, to už nikdy, ale chtěl bych taj, ne, takovou tu klasickou bratku si, jako, zvládnout tu dělat. Nejdřív jsem... jsem chtěl plnovus, ale mně to neroste tak hezky jako tobě. Takže... Jo, a já, já, se, já se hodlám oholit teď mm uh -huh. že? ne, ne úplně lidi, nebojte se, stále já, mě se jako vousy líbí, ale tohle už je třeba na můj vkus hodně. Dnes těch uh jsem -huh. to do dnešního vysílání, uh -huh. a, abych to prostě a, abych to zvládnul, protože samozřejmě bylo hodně práce. Tím, jak jsem byl nemocný, já jsem, se, já jsem spadnul do postele to na tři dny, de facto, uh -huh. mě to to úplně vykolejilo. Takže vlastně já jsem dodělával uh, tu recenzi uh, Phantom Liberty z postele, v vozovkách z postele, mm -hmm. že to bylo že jo, v pondělí uh, zároveň před vydáním té recenze, no, tak, vlastně. jsem, tak jsem de facto měl konečně den bez teploty, bez kašle, mm -hmm. uh, nějakým způsobem se to dokázal jako dát, dát dohromady a zpracovávat toto, takže prostě docela šílený. No. Ono obecně speedrunovat ty uh, nemoci v poslední době je docela masakr, tak jako. Uh, Zdravíme Coldraina, který se stal novým členem. Michal Ludis, který je členem 23 měsíců. Konečně Lara Croft, dejte mi vatu. Jistě, vatu dostaneš. A o že se dneska budeme chvilku bavit taky. A Do One, který je s náma 15 měsíců, mm -hmm. je jako já, zarastělý, rovnako pěkný, jinak z <laughs> jak se máte. Máme se skvěle, začali je jsme absolutně rastý. bez problémů. A uh -huh. až vždycky, když začínáme bez problémů, tak je všechno naprosto perfektní. Ještě s těma novinkama, jaký máme, s těma novejma členama, prostě tady se nedá cítit špatně ani závaný k jakýkoliv problému. Absolutně. – Všechno je tu boží. – Zároveň tím, že začínáme relativně včas, tak chápeme, že se flákáte někde bokem, ale zavolejte ostatní, ať přijdou, protože zatím tady nějak moc jako nevidíme aktivitu, tak buď je to na naší straně, co se omlouváme, nejsme už tak nejsme už tak vtipný, a nebo to může být tím, že prostě nám fakt nefunguje ten chat systém, tak to je taková, taková zajímavá věc. No. On by se měl jako rozpohybovat během chvilky, tak jako věřím, že na to, na to náš programátor přijde. A mezitím ještě Akry je členem 9 měsíců. To mě vážně necháte ten Commander tak jako jedinému už 9 měsíců. Devět měsíců má komandra. Wow. Mm -hmm. <laughs> to je jako masakr, no. A zároveň máme, že, yeah, máme Super Chat. Ano, zvoneček je tady. Jsem rád, že konečně posílám podporu za hodiny kvalitního kontentu a zábavy. Keep it up, hoši. Moc krát děkujeme. Díky, koldejne. No a tím jsme začali a vzali jsme nějaké první um, takové jako zprávy od vás. A začneme samozřejmě se Showtimem pořádně. Ještě tady koukám Jakub Frlich hmm. uh, Koukám, že podzimní nemoci zesáhly Indiana. U nás ve škole chyběla půlka třídy. Oceňuju nasazení Fiolo. Jo, ono to není, ono to není dobrý. Já jsem jako, chtěl jsem jako prolouvat do duše, ale jak asi stárnu, a to neberte jako, že si stěžuju, ale jak, jak, stárnu, hodně jsem se rozmýšlel. Měl jsem normálně situaci, kdy jsem ležel v posteli a říkám, hele, já tu, já tu recenzi opozním. Hmm. A, pak, a pak jsem si říkal, já vlastně nemůžu protože když, když nevíde, tak to jsou zlídnutí, které už nenajdeme, když nebudou ty zlídnutí a my na tom spolejáme, tak půjde India do kopru, když půjde India do kopru, nebudeme mít za co, za co jíst a když nebudeme mít za co jíst, tak umřeme pod mostem. To nemůžeme, Gellu. Prostě musíme recenzovat na čas a právě proto už můžeme i potvrdit, že recenzujeme Assassin's Creed. Gellu, už začal. Že nakonec to recenzuje Gelu, ale myslím si, že po Cyberpunku si to zasloužím teďkon, mít zase ty že, si, že ty je recenzuješ a já budu teď uh, jsem... připravovat něco jiného. Já se k tomu radši nebudu vyjadřovat, protože jsem pořádně ještě jako nečetl kompletně embargo, o čem se jako kdy dá mluvit. Takže... Smíjme jenom říct, že to máme. Máme to. Mhm. <laughs> ale nesmíme říct nic dalšího. Máme to. No, máme to. A teda, ale s těma má nemocema mám, mám pocit, jako, že jich teď v poslední době, jak jsem viděl v chatu, že říkáte, že polovina třídy nemocná nebo podobně, tak taky teď jako zjišťuju, jak se mi postupně hlásí jako všichni lidi, kteří jsou nějakým způsobem nemocní. A jako, jo, to, je to, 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 divný. Je to, je to hodně divný a hlavně nejdivnější u mě to bylo tak, že já, já se cítil jako relativně dobře, mm -hmm. ještě v pátek a, a, bylo to, že v pátek, víš, takový to v nose. Mm -hmm. jako, Šimráníčko. Mm. A to, a poznáte to, vy už to poznáte, ne? Taký to, říkáš, hm, to není klasický šimrání v nose. To není jako, že si tam stříknu takovou tu vodu a bude to všechno v pohodě. Ne, ne, mm. ne, to je jako takový to šimráníčko, jako říkáš, který něco znamená. To něco znamená. A fakt, že jo, večer, v noci jsem měl už jako takový to, že se mi hůř dýchalo a bylo to takový jakože hmm. že mandle kolem jako krk a je -je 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 -je. bylo to že napuchlý a takhle je ale známka nachlazení u mě. Hmm. Já si říkám, ok, takže jsem se někde nachladil, pro chřipka to není, vyloženě jako hmm. horečku jsem neměl, nebylo mi blbě, ale prostě nic mi jako nebolilo, kromě teda toho krku a to, takže přesně, zachumlat se, celou sobotu jsem už jenom ležel, koukal na filmy hmm. a uh, pil jsem čaj s citronem. <laughs> a já taky <laughs> myslím, že jako minulý týden jsem jeden den cítil něco podobného, rozhodl jsem se prostě napěchovat česnekem a bylo to dobrý. Takže to mám od tebe. Ale, mě, ale Hele, jako, ne, jako nebylo tohle... nic, nic jako moc dalšího, já jo, jsem si jenom jo. říkal právě jako uměné no, ale jo. jako krk, jako hm, nějaký divný pocit, dáme to... si jeden talířek a do toho půl palice česneku, to Hele, Ale Tohle, tohle by, tohle, přesně to, co říká Gelu. tohle <laughs> je ten rozdíl mezi dáma, já jsem, já jsem, protože mi nebylo ještě úplně dobře, nejlíp, uh, jakože jsem se necítil stoprocentně, tak já jsem zrušil celou uh, firmní poradu. <laughs> Jo, nikdo nenavítal nic. Všichni jako, oh, to je vlastně dobrý, že jo, všichni jako, že porada nebude všechno v klidu. Mm -hmm. Ale gelu, já se nadupuju čest, tak poradu bych klidně dal. Jakože, chápeš, a proč neinfikovat úplně všechny na tým? Jako, covid nás nic nenaučil. A s prostě si mohli dát ne. prostě jednu hezkou týmovou dovoleno moc nemocenskou. Jo, a pak prostě já bych chtěl, chtěl vidět, jak prostě nám vycházejí videa, no. Hmm. To je jako, to je nebezpečná věc, pak jo. Pak bychom že... se podpořili, zdržíme to Phantom Liberty, jo, zdržíme ten Mirage taky, ne. A se posune na další rok, no. Uh, jo, no. Takže um, snad uh, gelu, ale už ti nic není, ne? Ne, mně nic nebylo druhý den. Ne? Jako... Jo, právě tak koupěv, good for to you! No, uh, já ale tak jako, uh, nedopoval jsem se vitaminama a věc má, dneska je mi fakt dobře, já jsem jako, uh, v pondělí ještě to bylo hmm. takový divný, včera, hmm. už večer, absolutně jsem si říkal, jo, to je fiole, jaký znám, i hlas se mi vrátil. Já jsem, já nevím, jestli jste si toho všimli, ale v tom cyberpunku, v té recenzi, obzvlášť koncovky, mám prostě daleko takový chraplavější A to je fakt tím, že já jsem byl úplně, já jsem se nadopoval, už i prostě jsem se, a pak jsem šel, a pak jsem dopoval v neděli. Úplně ze, jako, ze, jako fakt z posledních sil, jo, Já bych chtěl vidět jako tuto, tu tvojí rutinu, jestli jako tu konvičku na prolejvání nosu. A ne, prostě to jsem neměl. Vzít se, to se ze všech ne. stran. Kon, kon, konvičku na, ne, to se ne, a na pařování to jsem nedělal. Mm. To nebylo ani tak potřeba. Mm. Já jsem jako měl já <laughs> by to bylo nechutlý, ale znáte to, jako z nosu to teklo všude, takže mm -hmm. já neměl problém s tím, že to neteče, mm. já měl problém s tím, že to teče moc. <laughs> takže vlastně hromada kapesníků za půl hodiny, jo, že prostě, po... ale to je na tom to nejhorší, protože mm. já nevím, ta, ta recenze má samozřejmě nějakých 15, 15 minut a to znamená paradoxně, že když dubuju 15 minutový text, tak to je nějakých 22 minut, plus minus, že mi to trvá mm. s nějakýma překlepama, občas, občas se mi ta věc ta nelíbí, tak nějakou řeknu znova, hmm. aby byla jako zajímavější, takže uh, hmm. nebo abych ji řekl líp. No a tak tady to bylo, ale úplně strašný, tady jsem si, tady to bylo test ega mýho, hmm. protože já jsem tam měl některé věty, kdy jakoby slyším, jak ten hlas můj to nedává, že <laughs> jako jdu dolů a, a ta koncovka je tam taková ta jakože nesilná. Že nemáš mm. silný důraz na to, na to slovo. No, no, no. A je hrozně těžké si připustit, já jsem zkoušel všechno lidi. Já zkoušel, uh, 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 a vylil jsem si to, to prostě čaj, jo, horko, pak jsem zkoušel ledík. <laughs> jsem to, ok, a, a zkoušel jsem dabovat tu stejno, stejný slovo, stejnou větu, a nešlo to, ten hlas si řekl. Pak jo, prostě ne, nedáš to. Tak jsem říkal, tak jo, tak to tak máte s kraplákem, <laughs> Tak prostě, <laughs> teď když žláte behind the scenes, jo. že u mě to muselo být hrozný, protože já jsem nadával. Ale... Takže ne, nenajmuli jsme Ozáka na dělání jako narrativu našich recenzí, byl to fakt fiola. <laughs> ale máš ty, ty nadávky, co jako třeba musel slyšet asi hmm. Terka, že za dveřma, tak prostě, prostě, nebo Cyberpunk 2000. Kurva! <laughs> já mám pocit, že to mi připomíná jako vyloženě dabovací začátky, jako takových těch prvních tři, čtyři roky Indiana, to jsem daboval stejně. <laughs> jo. Uh, no, uh, takže měl jsem, to, měl jsem, to, trochu veselý, ale, jak se říká, rozdal jsem se pro vás, máte to tam, uh, recenze snad je uh, fine fajn a já už se na téma Cyberpunku a vůbec nebudu s nikým hádat, okay. protože já nevím, jak na tebe působí zatím Phantom Liberty, ale na mě ze všech těch věcí pro mě se jako dávno vykoupil CD Projekt tím letím a, a, a jestli to nikomu nefunguje na ps 4 a Xbox One. My už jsme tyhle konzole jako fakt dlouho a myslím si, že je na čase se posunout lidi. <laughs> a byla to podle mě asi hmm. chyba, že, že byla chyba CD Projektu to vydávat hmm. na ty staré konzole, to si myslím. Tím si strašně, no si podělali, tím si strašně moc podělali věcí. Hmm. Jakože škoda, kdyby to neudělali a vydali prostě napřímo rovnou next gen. To by tak to jako asi by, nevadilo, no. Bylo hmm. by to asi fajn. No, no nic, uh, sešlo se nás tady víc, tak je to v pohodě. Můžeme asi začít, ne? Jo. Jde. Tak jdeme. Šup, šup. Naší série notebooků Victus od společnosti HP. Jsou stvořeny pro gaming, zábavu a každodenní potřebu. Notebooky naleznete na CZC.cz. To je nejširší nabídka pro hráče. Sponzorem pořadu je Corsair, který nabízí herní periférie pro každého hráče. Dneska to bude hustý jelu, připrav se, Jedem. Jedem! takže co tam máme, první téma, plány Microsoftu, přístě tajné, tak to jsme měli téma a jdeme. <laughs> ta jiné plány, Co? které Typo, ale to jsou zcela To by, se, poda stále to by ano, se podařilo... Najít. Nasadili jsme tam naši speciální indiánskou kontrarozvědku, aby se šla vloupat do centra Microsoftu a zjistila veškeré jejich data. Projeli jsme jim ICQ konverzace, Skype. Uh, Skype ale ne pro firmy, ten horší. Uh, ten ho pro použití. Poznámky na plochu a dokonce jsme jim napíchli i Teamsy. A podařilo se nám z nich získat tuhle tabulku. Hezky. A tahle tabulka může za všechno. Ano. Tahle tabulka, jenom v rychlosti, jenom pokud to úplnou náhodou nevíte, a to jsem si teda šiml i já, tak byl tady obrovský lík, jeden z největších líků dat, který vůbec u takhle velké firmy, jako je Microsoft, vůbec existuje, nevrhá no. to úplně dobré světlo právě na ty vtipy jako firmní hmm. klientely, protože Microsoft je znán uh, hodně uh, svým zabezpečením. Přece jenom spousta firm, včetně nás, uh, používá no. Exchange, Office a obecně platformu Microsoftu a je velmi důležitý, anebo obecně bylo fakt důležitý vědět, že Microsoftu se obzvlášť tyhle ty věci uh, nestanou. Například dám hezkou analogii, myslím, hmm. je, šel by si nechat udělat laserovou operaci oka u doktora, který nosí brýle? Takže <laughs> okay, no, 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 jestliže oni se neumějí uchránit data, uh, aha, ale mají Azure a chtějí, aby jsme jim jako věřili, <laughs> že uchrání data vážně ochrání, Já to trochu přeháním, ale je to jako ta sranda toho celého, že to na hodně lidí zapůsobilo i právě negativně v tomto směru. Proto se o tom mluví jako o velkém. Akrát líku. Akorát jako na druhou stranu nutno říct, tady nešlo vyloženě asi o nějaký čistý jako únik vyložení, že by jim někdo napadnul servery, a, ale <laughs> no akorát... no to je to horší, ne? Protože oni no, to sami, <laughs> oni za to můžou sami, ne? No, byly to vlastně jako ty dokumenty, které byly původně skrytý, ale přednesený tomu soudu, takže dost pravděpodobně to mohl někdo z nějakých právních koncipientů nebo něčeho podobného zvládnout takovou kopírovat a asi jako pustit na internet, takže to, ono to nemuselo být jako přímo zevnitř Microsoftu, což je na Takový jako to nejsmutnější. Ne? Jasně, no. Každopádně, samozřejmě, opět se ozval Phil Spencer, pokud víme, mm -hmm. ale co teda, za co se omlouval, nebo respektive, za co on, on co se, on jako řešil. On, on se v podstatě omluvil jako za to, že je smutný, že se to stalo. No, což dává smysl, mm. protože to znamená, že tady ta tabulka s těma mm. věcma, s těma projektama a jejich jako plánů už. Za prvé není dávno platná, to je asi jako hmm. důležitá věc, protože... Tady taky můžeme vidět i určitý jako posunutí, jo. Třeba na tom Redfallu můžeme tak nějak zhruba určit, že pravděpodobně a ty odhady byly asi jako o dva roky možná jako mimo. <laughs> jo, jo, jo. Hodně lidí zaujalo Doom Year Zero, což by mělo hmm. být pro, podle všeho pokračování Doom Eternal, ale... Um... Pokud my víme, tak uh, by se mělo jednat pravděpodobně o kódový označení hmm. ve VR projektu pro Duma, Eternal. Hmm. takže A včetně toho DLC, to DLC je právě to DLC, který vyšlo k Duma Eternalu. Uh, jakože, i jakože Oni to mají častokrát ty vývojáři kódově označený, ale hele, můžeme se mýlit a může jít o úplně novou hru samozřejmě. Uh, já si osobně sázím hmm. na to, že to je ta VR předělávka, protože vlastně Eternal ještě na VR nebyl vydaný a, hmm, a no, Bethesda prostě. má historii s tím, že rád, vydává. Dva, No, vždycky, no. Hmm. Takže uh, asi bych jako se snažil z toho úniku nedělat tak velkou, jako velký nadšení, protože vlastně z těch věcí to tam my víme, tak uh, spousta věcí se tak nějak jako očekávala. Ale z, trošku zajímavý ten Oblivion remaster, tam si nejsem jistý, jestli to jako někdo očekával, zvlášť po tom, co už máme mám pocit jako Skyblivion nebo jo, nějak, jo. Nějaký, jako takový lonc ty možnosti, no, Jakže, no, proč mám, budeme mít zase vydání starého dílu Elder Scrolls. Jako přesně. A Mě tam na tom nejvíc jako zaujalo, prosím tě, ten uh, Starfield DLC. Hmm. To znamená, že oni automaticky počítají ještě z DLCčky pro Starfield, co já jsem ani nevěděl. A samozřejmě je tady ještě je ta jedna věc, že na vlastně rok 2024 hmm. se tak nějakou jako počítá s Dishonor 3, což je vtipný z toho důvodu, že Dishonor 3 nedávno vlastně od vývojářů přišlo hmm. myslím, že z GDCčka. Tak když bylo GDCčko, hmm. tak tam se vlastně řešilo, když měl týpek pardon, že si nepamatuju přesně název, ale ten týpek, který byl na pódiu a mluvil o Redfallu, hmm. že, že vlastně Redfall je hra, kterou nikdo nechtěl ve studia dělat, tak a že věděli, že to je fail, Okay. Tak vlastně oni říkali, že kvůli tomu odsunuli Dishonored 3 a že pokud bude Dishonored 3, tak bude v roce 2026, hmm. takže jako my víme, že se na ní pracuje, ale zároveň bylo potvrzené, že tenhle ten plán, který unikl, je vlastně outdate a dává to smysl, protože tenhle ten se předkládal, myslím, před dvouma rokama, to je dokonce z návrhu no pro jasně. akvizici, jo, jo. to je teprve z návrhu pro akvizici. Ale myslím, že to není jediná věc, která tam jako proběhla, že, jo? že samozřejmě tam byly nějaké úniky něčeho, co hmm. jsme neměli úplnou jistotu, že tam asi jako bude. Ne? Nějaký no, hardware třeba? Jo, tenhle máme samozřejmě jako taky. <laughs> já ti nadazuju, tak se snaž! Já sakra. jsem neviděl, jestli se v tom ještě nebudeme chtít nějak. <laughs> já nevím, si se v ještě Ale uh, ještě to bylo zajímavé, akorát od toho s Fila mám pocit právě nějaký jako dovětek k tomu, že uh, nejenom, že se ty plány uh, změnily, ale že uh, co ho vlastně jako mrzí, myslím, nejvíc bylo právě jako to, že. Uh, by chtějí dát jako svým fanouškům všechny informace, ale až budou sami jako vnitřně připravení. No. Ale, to je ale, v pořádku. A, ale to je právě asi to jako celkem je, normální strategie. To je z toho no. Rockstaru, že jo. Oni hmm. taky všichni vědí, že se dělá GTA 6, hmm. ale já bych byl osobně raději, kdybych se dozvěděl o GTA 6 z nějakých hotových gameplay záběrů a ne z nějakých pestovacích. Polo alfa záběrů postříhaných dohromady. Protože to je samozřejmě hezký, že tam máš nějakou holku, která tam střílí z pistole a hmm. jezdí uh, policejním autem nemohl si tohleto dělat na GTAčku celou dobu, jakože my víme, jak asi GTAčku bude vypadat, tohle. ale hmm. tohle, tohleto, ale takový to, prostě máš lidi, kteří jako chtějí za každou cenu vědět nový informace, tak přesně to budou dychtit. Jo. No jasně. Ohledně toho hardwareu, a tady máme právě zase detaily projektu Brooklyn, a, okay. což je právě refresh zase Xboxu Series X a měla by to být taková a nová verze konzole, která by se prodávala bez Blu-ray mechaniky v základu. Přeský, a... Říkají Brooklyn? Jo, Brooklyn. Bro Brooklyn je víceméně jako asi ten codename, předpokládám. A Brooklyn, tak to je hezký, jasně. No a měl by být taky kompletně jako digitální, měl by zachovávat ten původní jako děravý tovar ze zhora, akorát tam převedený teďko <laughs> prostě, do válečku prostě, prostě, prostě. to. Váleček. Váleček <laughs> dáš a položíš, ho někde vedle televize. Vypadá yes. to částečně trošku jako ta, jako, jako ten, ta chytrá, um, jak se jmenuje, Alexa? Ale Alexa je malá, že jo, jakože mm -hmm. vždycky. Jo, vlastně jo, je, je to jako ty, ty, vlastně ty do, do, do domácí Takhle jakož... si vlastně dáš prostě plechovku, prostě vedle a Xbox Play. <laughs> ano, pane. Hmm. Teď s tou AI, že jo, já chápu, že odskakuju jenom, že ti toho, já nevím, jestli jsi viděl, protože bylo zároveň odtajení nových feature, které se blíží pro Windows 11, ten nový vlastně teď ten update, který přijde brzo k nám, no. k všem. tak teď bylo, teď nevím, jestli to bylo San Francisco, nebo bylo, tyho, bylo prostě... Jako má Apple svůj den mm -hmm. a konferenci, tak teď měl Microsoft s Windows okay. jako systémem konferenci. Mm -hmm. A vyložili na pódiu, předváděli hodinu a půl prezentace technologií a technologické mm -hmm. update. Takže jako zahlásili, že Cortana už systému nebude úplně zbytečná? Nebo? Cortana se jako jmenuje Copilot. Okay. A mm -hmm. je to přesně to, co, si, co jsme si představovali. Mm -hmm. Ten Copilot je ChatGPT GPT-4, de facto. Jako zaintegrovaný do zaintegrovaný systému. Zaintegrovaný kompletně do systému. Takže ty můžeš říct, normálně start nabídky, máš tray a můžeš říct, je to napojený přes to Bing API, takže uj, jak to bude fungovat, ale tam je taková, že třeba, hej, dej mi souhrn všech mých e-mailů za posledních dny, co jsem zmeškal. Zde je souhrn. Musíte udělat tohle, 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 tohle. Udělat ti to třeba to-do list automaticky. Nebo hej, můžeš odepsat, můžeš mi udělat, otevřít, tam, to, tam byla ta ukázka, že jo, můžeš mi udělat návrh e-mailů jako odpovědi, každý do nového okna, mm -hmm. všem, komu jsem neodpověděl za poslední týden. A ono to zanalizuje, co jste si psali a udělá, navrhne to odpověď. Kábo, a ty pak je dodeža. Odesl, nesláv, neslá, A počkej, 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 ještě, ještě máme jako druhou možnost, tak by to mohlo fungovat a, okay. si jako nabídku start a napíšeš do toho. Uh, prosím, otevři mi uh, starý vizuál uh, nastavení síťového připojení. A ono, ti to vyhledá na bingu. Nebo ti rovna programuje nový. <laughs> ano, tady máš prostě ten nabídku a zároveň jsem odeslal i uh, vlastně item ID pro do naší interní čiry, aby jsme to konečně zaintegrovali do nastavení. <laughs> No, to by mě potom potěšilo Dále. Takže jenom chystá se na nás Copilot, bude hmm. zdarma, bude pro všechny majitele Windows a jako, bude zaintegrovaný do Outlooku, což je úplná šílenost. Jako, já když jsem viděl, jak to funguje třeba s Excelem, anebo v PowerPointu hmm. úplně šílený. Jakože prostě. Jako, jenom si představ tu věc, oh, ale že řekneš Excelem ze scénáře by to mohlo hodně si ale náš scénář na showtime hmm. a řekneš. Že když tady v System Tray udělej z toho prezentaci do Showtimeu a použij to jako použij wow. tohle jako template. Mm -hmm. <laughs> Nauč se to na základě posledních 200 dílů Showtimeu, co jsme dělali a ono se to naučí a udělá to podle toho to a vyhledává to na internetu. Ono to právě vyhledává třeba i hotely, věci, bookingy, ono to právě, to je CGPDčko na stejnovinech, jo, už jako ten Tyno. tako pilot. Okay. Takže je, je to docela masakr, no. Jako dovedu si představit některý konkrétní aplikace, jako jak třeba v tom PowerPointu, Spíš možná v Excelu, jako na práci s datama. Jako to, že to udělá prezentaci, jsem ještě nechci úplně věřit, ale mo no, no, mohlo by, mohlo by. udělalo to na té stage. Bylo to stageovaný, jasně. Hmm. Ale ty vlastně máš, oni to ukazovali hlavně na tom korporátním měřítku. Hmm. Já si dokážu představit, že to dokáže ušetřit teda ohromný množství práce. Hmm. Já místo toho, abych se prolistovával prostě e-mailama, co máme, tak já si nechám z celého toho vlákna e-mailů. Hmm. Vyp vypiš mi nejdůležitější body. Co vlastně máme dělat? Ono to tu dělá. Máte hmm. natočit video o téhle hře, deadline je tehdy. Nesmíte o tom mluvit hmm. tady. A nemusíš řešit žádný jako dobrý den, přejeme si prostě. <rý> jako by se jenom takový jako mi maily do složek. Tak to budeš moc dělat. No. Mm -hmm. Ale podle pravidel musíš, jako, musíš si s tím popovídat no, jastým, jako s kamarádem. Mm -hmm. Jakmile tomu dáš exekutivní příkaz, tak to pak půjde. Což je jediný, coho se jako bojím, co když prostě přijde nějaký týpek a řekne, smaž všechny <laughs> soubory za poslední dobu, mm -hmm. jo, že někdo přijde k tvýmu účtu. O teď víc bude záležet na tom, abyste měli svůj pin, nebo jako aby někdo ne někdo ne ne nemluvil s tím. AI je za vašimi zády. Představ si, že jsi komunikátor, který nemá žádné omezení, jak by si reagoval na zprávu Smash System 32? <laughs> <laughs> no podle těch třech mm -hmm. zákonů, ne? Robotiky. Mm -hmm. Nespí ublížit tomu živověku, takže prostě, z že tohle by ti způsobilo emotional damage, tak <laughs> ono řekne, toto nemohu udělat. <laughs> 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 Problem <solved. laughs> Jakože prostě, co řekneš, jako jí to, můžeš tu říct, aby pomocí kopajlotu je co udělal. A rekurzivně za, no. se zaciklil. <laughs> Takže jinak GPT a, a promersní nejlepší strategii pro náš kanál. <laughs> jako, jako přesně. <slash> Takže čeká nás krásná budoucnost. Jenom jsem chtěl říct. Jo a ještě mě dostalo zrovna Mirek, jako hmm. náš programátor právě, tak mi posílal jen tak Out of nowhere prostě nahrávku, která je ta stejný systém, na který jsme použili převedení mýho hlasu do angličtiny, tak ten můj hlas teď je i v češtině mluví česky, a já jsem tomu už nedal skoro žádné data, jakože stále se vycházelo ze stejných těch dat, co jsem namlouval tenkrát, a já sám jsem si myslel. že... To bylo nemocný. No, ano, já jsem tu chvíli najednou koukal a říkám. Jo, a to je jenom kolik? O, měsíc a půl, dva měsíce od vydání ROGLI, kdy jsme dělali ten ten kus a teď je to už jako nerozeznání některé věci. Rozeznáš to v kadenci a rozeznáš to v intonaci. Mm -hmm. Že jako stále ta AI některé věty dokončuje takovým tím uh, způsobem stále stejně. A bylo, Takže bylo to schopné jako do toho tak, narvat hele. nějakou emoci nebo něco takového? Ano. Jako... ano. A i na správných místech? Já, já jsem schopen já jsem schopen... Uh sorry lidi, jo, že to, já nevím, jestli to uslyšíte vy, jo, mm -hmm. ale minimálně to chci dát Gilovi a, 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 trošku mu udělat blo mind blow. Amin, min danger. Už to... ano, jsme, jako hodně. Podívej, jo. Při Phantom Liberty jsou v 2077 automaticky deaktivovány... Vy to neslyšíte, já se omlouvám, ale Hmm. Slyšel jsi mě? Jo, má, hmm. to, má, to, takový ty divný, jemný koncovky nějak, hmm. jako zasmutovaný, ano. jo. Ano. Ale... Je to blízko. Je, to, je, to je blízko. jako blíží se to. Já nevím, jak by vám to mohl pustit lidi. To, to leda... Můžeme to jenom přiblížit k mikrofonu možná. Ne, ale mohl bych... A nebo do toho můžeš bodnout ten, uh -huh. Aux, jestli máš Jacka. <laughs> máš ten Jacka? To si jako, no, to, to, to mě trápí schválně, nebo co? A nebo to můžeš připojit jako Bluetooth reprák. Ne, ale je to, to je pravda. Ježíš jo. Ježiš Kriste. Od čeho ten rodecaster máme? Je, je, musím... Já to tady připojím, ale no. Bluetooth, jo. Normálně mm. vám to pustím. <laughs> a to, a, a připravte se, to je jako psycho, jo. Jinak tu na zdar ve spolek, zdravíme všechny, budeme dělat recenze rychleji. A ano, už stačí, i když teď už jsou i nástroje, jako kteří pomůžou se střihem. Takže už máme dubbing, máme vyřešený, text máme vyřešený přes GPT. Ještě to někdo musí hrát? natáčet záběry. Ale už jsem teď viděl, jak se jako hrajou hry i sami, zrovna na hře Croft, na, tým, na tom prvním díle, že někdo naprogramoval AI na hraní Larry Croft. Fakt. Mm -hmm. Tak to je vlastně už kousek. No, to, to je že víceméně jako jsme hotoví. Já jsem třeba přemýšlel, víte, jak je ta funkce v NVIDI, mm. když natáčíte uh, přes Shadowplay? Mm -hmm. Tak my, že jo, hromadu recenzí natáčíme skrz Shadowplay, když to jde. Pardon. Z nějakého důvodu, tam jsou spárovaný totiž no, a rumší jo, jo, tak to jsem já, je, tak, tak to mě. Já už jsem to, už už je to klidu. Sorry. Uh, jak jsou uh, v Shadowplay, máte uh, speciální schopnost, kdy, pokud to ty hry podporujou, uh, dávat něco jako uh, takové ty shoty, Že to jako za vás vybírá, třeba ve Fortnite to je, I když vyhrajete, tak ono to natáčí klipy, toho, co se vám nejvíc jo, daří. Hm, Teď si představte, že tuhle tu AI nebo nějak naučíte na tom, kdy já natáčím ty záběry a kdy je vypínám, ono by se to jako naučilo. A vlastně by, by to pak udělalo jenom klipy, jenom těch nejdůležitějších věcí, co. To by mě strašně já... pomohlo, to by to hrozně rychle třeba zjistilo, že já vždycky zapnu nahrávání a když vypnu hru, tak ho vypnu. Jo, no. Není to tam? Z nějakého důvodu hele, AI už dělá krátký videa. Já vím, že oni už jsou právě určitý jako nástroje, který jsou schopný jako ti sami stříhat, ale nejsem si jistý, jak moc jako inteligentně, že to zatím berou spíš jako na náhodu, mám pocit. No, možná jak jako rychlost střihu tu, tu třeba podle hudby, to ne. Ah, hele, tady. <laughs> už máš? <laughs> jo, jo, už tam je. Ja, pardon lidi, no, ta technologie, víte, my staří lidé, Potřebujeme brýlíčky a možnost se za, zapojit. Tak já to tady, já tady najdu. Tak. A schválně. Tak, ukázka jo. 77. Automaticky deaktivovány modifikace. Je to z důvodu, aby se předešlo problémům se hrou, které by mody způsobily. Čeká se, až obdrží aktualizaci od svých autorů. Vypadá to, že Senuas Saga Hellblade 2 je plně hratelná, tedy od začátku do konce. Naznačuje to fotografie týmu, to který dle všeho dávají, sleduje hraní hry. Dříve Studio Ninja Theory potvrdilo vydání v roce 2024. Při... No, hmm. A je, jako, já nevím, jo? Jakože je to, je to daleko, je to. Je to hmm. Je to hrozně vtipný. A, to, a, a, a nejhorší na tom je, že to fakt stačilo jenom malinký sample, jako hmm. ma, malinká ukázka mýho hlasu. Takže uh, jezdí je, je, je to jako fiola někde z telefonu. Hej, a to je přesně ono! <laughs> udržená kliko. Protože to je ono. Ve chvíli, kdy někdo může nasamplovat můj zvuk, jako mě, a pak mě nechat přečíst, co chci. a použít to třeba já, já si dokážu představit jako na scamming. Jakože prostě, hmm. co kdyby někdo zavolal Gilovi. A Gilu slyšel můj hlas tímhle tím způsobem. Mm. A, ty bys, a bylo by to z telefonu. Mm. A řešili bychom něco, jako že, hej, potřebuju heslo od in, in, admin Indiana. prostě. Mm. Nemůžeš se mi tam, prostě tě přihlásit a, a jo, a mám tady ten problém. Mm. A prostě, protože to bude real time, tak ty nebudeš schopen, jako uslyšíš že jo. jo. Co budeš dělat, jako? No, jako, je, jako z hlediska bezpečnosti, když jsme u toho tématu, tak vlastně uh, taková, taková jako zajímavost. No, no nic, tak to. To bylo jenom, že... Se, Takže OK, se Microsoft... Natknul jsem se do takovýhle, do takovýhle maličkosti, ano. Windows může překvapit. Jak jsme se k tomu vůbec zastali? K Windowsu? A, jo, právě jako pilot, akorát do toho Xboxu a Protože od tohle to bude mít Copilot určitě taky. <laughs> Co je tam potom ještě dál za změny a novější Wi-Fi, novější Bluetooth, a, a, potom taky nějaké snížení energie a jisté zvýšení výkonu, myslím, by tam mohlo být jako technicky jak třeba asi o třetinu. Ale není A vítejte zpátky. Oh yes. Děkujeme Mirku. Jeden nám čet. Můžeme pokračovat. No skvěle, už vás vidíme. Ještě to vyzkoušíme schválně. Mm. Myslíte, že díky tomu budou budoucnu častěji český dabing uher? Jo, no. Ohledně lokalizací, to je potom další věc. Promiň, když do toho skákat budu, pak se k tomu ještě dostaneme. Tak, ano. A další důležitou věc, kterou Microsoft tímhle tím způsobem tak jako napůl představil, byl vlastně tenhle ten nový kontroler, kde mě zaujala primárně jedna informace a tu vidíte, myslím, v levo Immersion Field Game Precision Haptic Feedback. A takže uvidíme, jestli to bude opravdu teda znamenat, že budeme mít ty nový kontrolery přímo s haptickou odezvou mm -hmm. jako velmi podobnou tomu PlayStationu nebo ne. Ale jinak takhle by měl vypadat tvar a veškerý jako základní charakteristiky potom zůstávají úplně stejný. Přesně tak. Děkujeme. Ano. Honza zpáčil spáčil nám, poslal 100 korun, z profilu, studio by mělo jet. Studio nám jede, přesně tak. Díky. Díky. Děkujeme, děkujeme, děkujeme. A děkuji, Gelu. To byla hezká, hezká věc o novém ovladači. Hm, není vůbec a, a, ty nemáš rád ovladače, ale. Ne, já je nesnáším úplně. Ale přitom jsou tak fajn, že si jsou... s nimi ovládat. To je skvělý. <laughs> Mám teď zkušenost takhle. Nesouvisí to s žádným jako současnou dobu recenzovaným titulem, ale byl jsem překvapený, jak jsem si mohl do PlayStationu konečně zapojit klávesnici s myší a od začátku to fungovalo, jakože ten systém prostě na to byl připravený a fungoval tak hrozně kokocky. – Počkej, co, jak to myslíš? E, ta hra v pohodě, jako ta, ta, no. ta hra integruje dobře, ale systém PlayStation jako takový. Že nefunguje s klávesnicí. Nefunguje jen. s klávesnicí. A se ne, nemůže... třeba přestat být takový snob a prostě fakt použít ovladač, který na to je uspůsobený? Ten ovladač není uspůsobený na to, aby se. Jo. Dneska není úplně dobrá karma. Mhm. Mm a ah, čety, YouTube padá a to není 7 hodin. Já, přemý... Máme dneska nejlepší. Jako. Já přemýšlím, jestli může být někde jaký obecný jako YouTube problém, protože my jsme dneska v naší síti zaznamenávali nějaké drobné nedostatky internetové, ale... Jako myslíš směrem na YouTube? No, Killer měl problém s uploadem videa. Že se mu zaseklo v polovině. No? no? ale my jsme v pohodě. Hm, hm. hm. Lidi, my jedeme. Já samozřejmě se ještě podíváme tady na něco, čemu se říká statistika. A statistika říká, že máme, máme jeden přeskočený snímek. To je úplně v pohodě. Mm -hmm. To není jako to je něco, co to je podle tím, že jsme odstartovali jeden. Ztracený není ani jeden, takže. Ztracený nemáme žádný. I ze sítě tam všechno jako od nás bylo posláno. Lidi, co se děje? No, a dokonce i upload máme v pohodě. Hmm. Lidi, my jsme v klidu. Statistika nuda. teď už jedete. No, ale hele, u, určitě, jako je vidět na vlastně analýze toho streamu, že my vidíme, že nám klesáte, odcházíte a zase vrát, vracíte. Jo? Hmm. Ježi, podle mě všichni, když dělají F5 a tak to je jako, když na země kouli všichni vyskočej. Chvilku, země koule neví o tom, jestli má lidi na své a pak jak ji všichni jako posunou a můžou posunou. vylosit. No. Když je posuneme vlastně, tak vlastně takhle jsme se vychýlili od slunce dál. Mm, jo. jasně. Tenkrát byl ten experiment. A tady myslím si, že kdybychom mm. technicky jako skočili všichni ve správný čas, tak bychom možná mohli i třeba odsunout zemi trochu dál a předejít to globálnímu oteplování. No, teď jsem to říkal. Právě to... způsobilo globální oteplování. Jo, to způsobilo, ah, ok. Mm, no, jasně. to byl ten, to byl ten projekt, který to už, on už to takový projekt, projekt byl. Jako fakt. Jako fakt. Jako teď si nedělám sradu. Byl projekt vědecký, kde se řešilo, že celý, celý, státy v jeden moment bylo to úplně miniaturní, uh, miniaturní, možnost jako uh, něco takového ovlivnit. <laughs> takže, takže, tak. A znova ho. Máme znova, znova, výpadek. To vůbec není boží. <laughs> <laughs> Já nevím, jako a, a, tak, tak přejděte na Discord. Můžete nám říct, že na Discordu máte taky ten výpadek? Lidi na Discordu, tady v chatu, vy, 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 nám se, vy se nám tady lagujete? Jo, takže nelagujou. Takže to je fakt jako YouTube 5. No protože kdyby to bylo Dobry, internet. Bude, teďka budeme prostě streamovat na Discordu. A bychom, my to tady můžeme pustit. My vám pustíme stream taky, jo? Na Discordu. Jakože my vám tady pustíme. Jo, jo, Hello. jedeme. Jedeme live i na Discordu teďkon, takže by to mělo být stat OK. A, a uvidíte, a uvidíte, jestli, jestli to všechno pojde. Jo, na Hero Hero pojedeme. <laughs> ne, vy to, vy to, hele, vy to se diskvalifikoval z diskuze, já normálně. <laughs> vy to musím asi vyhodit teďkon. Kvůli čemu? Protože Hero Hero je zakázaná věc. No, jestli nevíte, okay. co je náš Discord, tak je to discord.gg lomeno Indian a tam se chce divadlo, tak tam teďkon jsme. Uh, Vítáme vás. No a uh, komu se vkouše video na YouTube, tak se moc omlouváme, uh, přejdeme velmi brzy na kick. <laughs> a, ale akorát musíme, musíme, se trošku víc odhalit a možná změnit pohlaví, já nevím, jakože prostě <laughs> uvidíme. Uh, Tohle to je prostě náročné. Ale budeme podpořeni tak. Není úplně jednoduchý dělat tuhle tu práci. Vy víte, jak YouTube, YouTubeřina je hrozná dřina. A víte, co je ještě víc, víc, víc nevděčná dřina? být CEO PlayStationu. Ne kvůli ovladačům a kvůli tomu, že... Protože Jim Ryan úspěšně a právě na adresu a na adresu Game Passu jenom tak nějak jako prohlásil vlastně, že se mu to jako nelíbí že to kazí jako celý herní průmysl a že když na tu PlayStation předplatní platformě, která ti umožňuje, myslím, multiplayer, mají dvakrát tolik zákazníků, takže mají prostě lepší platformu. No, není to co? Jako, a možná jako má pravdu? Asi? Jakože jde o to, že Jaký je end goal nebo jako cíl Microsoftu s Xbox Game Passem? Uh, podle mě jako mít nějakou nabídku, nějaký portfolio her, hmm. který jako lidi můžou v ekosystému Microsoftu uh, dostat. A já se vám přiznám k něčemu, já, jak mám teď konc uh, RUG hmm. a teď jsem na něm hrál a připravujeme nějaký videa ohledně toho, ještě jako pořád a tak, a uvidíte, tak uh, zároveň um, uh, já na tom hraju na Game Passu. Hmm ale jako streamuju si ty hry. Okay. Že je ani neinstaluju. A fakt je to jako, ma, na tom ma malém zařízení, kdy to není jako na velký obrazovce, tak fakt to zvládám a je to docela dobrý. Ale pozor, to... Forzu bych si na tom nezahrál. Jako je rozdíl mezi indie hrama, nějakýma hříčkama hmm. nebo tahovkama a, a je rozdíl, Oblastně, říkám, no. počkej, to je nějaký divný, ne? Dlouho jsem nenabíjel. Hmm. A, a, ano, tak tři hodiny, dvě a půl, ale, ale jakože normálně Aru jela jinak zvládá, že hoďku, možná ani tak ne, jakože 50-55 minut, takže je to takový... Uh, zajímavý. Já ještě zkusím jeden experiment uh, z YouTube, celek, ale uh, zkusíme si vyžádat nový server. Uh, hmm. To funguje tak, že jednoduše vypnu a zapnu stream. Prostě <laughs> restart. A ten restart nám udělá takovou možnost, že zkusíme uh, naběhnout a snad být uh, už lepší, aby jsme se nesekali. Ale hmm. vy, co jste všichni na Discordu, tak byste nás měli vidět snad v pohodě a, a dobře, koukám, že vás je na Discordu hodně, hmm. takže je to taková zajímavá věc, jak... Uh, Uh, ne, vy to nebudeme dělat hot tap streamy. Uh, beru to zpátky, když je hrozný. <laughs> přemýšleli jsme nad... No nad, nad, nad koupí bazénku na fukovací. Teď mám pocit, jako v rámci mého dělání hardware testů na všechny budotěsné věci bychom ten bazének podle mě využili. Jako. <laughs> jo, jo, jo. Uh, no dobrý, takže uh, teď... Už na týden. <laughs> Já, přesně, přesně tak. Um, Mělo by nám všechno fungovat, lidi. Uh, Geluk bazénku by prej byl sexy. Yes, je to pravda. Je to pravda. <laughs> je to máš v... pravdu, pravdu bdíš. <laughs> já vím, že se říká díš, ale to je... Tak já myslím, že můžeme pokračovat asi oh, na další téma. A to je konečně výplata. Máme tady Payday 3. Ale s tím drobným problémem, že se v podstatě jako nedá skoro vůbec hrát. A D jde, vlastně říct, že vývojáři za tu svoji hru tak nějak jako zaplatili? ano, <laughs> <laughs> do, ano. Do. Dokonce... <laughs> zaplatili třetí společnosti, na kterou se teď jako pořádně vymlouvají. do Pro, to toho uvedl. Yes. Taky to je, to, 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 názvu to je? Hra je venku přibližně týden, od té tý doby jsou velký problémy s matchmakingem, s tím, že ta hra jak vyžaduje být always online a neumožňuje vůbec nějaký jako offline režim, tak to samozřejmě jako vedlo k tomu, že od startu hry si v podstatě jako nikdo nemohl tu hru pořádně zahrát. Dokonce je to i jedna z věcí, která zlehka jako zdržovala naší recenzi zatím. OK. Do, to právě já si hmm. říkám, že jsme neudělali právě dobrou službu že jako. Jsme se rozhodli lehce počkat? Mm -hmm. No, asi jo. Aspoň jako ta hra může totiž pořádně jako trošku, trošku fungovat. Spousta hráčů mohla vidět podobné erory matchmakingu jako takového, kdy se pokoušeli dávat dohromady a, a měli jsme s tím i vlastně jakoby omluvy přímo od vývojářů. Můžeš mě tam technicky možná jakoby hodit? O tyhle omluvy? No, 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 no. Jo. Jo. kde Tobias Jorgen se víceméně jako omlouval za to, že bylo v podstatě jako nemožné pořádně jako vyladit ten multiplayer a počítat jako s tou zátěží a tak je jim jako líto, že ta infrastruktura selhala, ne ta infrastruktura a podobně. A... Co kecá, Když jsme, jsme, na Gamescomu mluvili a on ještě se chvástal, chvástali se, jak to mají připravený právě, že ta služba, kterou používají matchmakingovou. Hmm tak ta je připravená na celý ten uh, vlastně na celý ten náběh lidí. No, vlastně. protože Payday dvojka měl podobné problémy, tak oni se mm. tomu chtěli vyhnout. Co to tady zkouší? Co to zkouší? To si myslí, že jako... Ne, to tohle fakt jako nechápu. Jako když, mm. už, když, už, teda něco řeknete před vydáním a pak, pak o toho samého člověka čtete úplně jako opak, mm. není možné se připravit na každý scénář. Jinými slovy, nečekali jsme, že si to bude chtít zahrát v jeden moment tolik lidí, kolik mělo před Protože pokud už dobře hmm. vím, tak se to týká hlavně těch Early Access. No, Takže oni přesně věděli, kolik těch lidí je. Hmm. To je to úplně, jako může, to, je úplně to, je, to, je úplně nedává smysl. No. Ale jako o, hráči jim to dávají postupně sežerat, takže na Steamu už docela a. rapidně kleslo hodnocení. Armáda záporáků. Spíše jako záporné, <laughs> že hra se jako dostala na magických 32%, což opravdu teda jako není úplně, úplně jako mnoho. No. Mm -hmm. uh, Co se dá dělat? Vlastně Payday uh. 3 je krásnou definicí všeho zlího na herním průmyslu, v roce 2023. Hm. Děkuji, ne, ale fakt jo, je to hra, která stojí kolik, 70 euro? Dokonce, Myslím ano, se, protože je to Early Access. Kouknout. Takže s tím Early Accessem to je 70 euro, ne? No, Takže to 70 euro dokonu. nefunguje při vydání a svádí to na jinou společnost, než je, než je ona. Hm. To jsou mimochodem tři hlavní zásadní pilíře každý skoro společnosti, která v poslední době vydala, jo, live service, čtvrtý bot service. Hmm. Takže ideálně always online hra. Hmm. A do který potom, to je pátý bod, přidávají offline mod. Wow. Ježiši, to je tak skvělý. To je, to je business. To, jo? No to jako to prostě... úplně všechno a to dokonce měli ještě separátně problém potom i s verzí pro PlayStation 5, která byla jako jo, absolutně jako nehratelná. Protože tam poslali alfu. – Pravděpodobně. – Ne, oni tam poslali tu re review, pr před review no, jasně, verze, hmm. a pak to updateli, aby to vůbec teda mohli si zahrát normálně lidi. – Ovšem, i v tomto případě přišlo o problém, který nemohli ovlivnit. – Jak to? <laughs> já nevím, čekám, jestli, jestli by to třeba jako vysvětlíš, protože já bych se rád naučil, jako vývojář, <laughs> co budu odpovídat při vydání mača. Uh... Já jsem nečekal, že si tu hru někdo koupí. – Sakra. – Prostě říkáš, no, to jsme nemohli ovlivnit. <laughs> jako <je to? laughs> ale já se ptám, proč nejde dokončit tutoriál? <laughs> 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 jako, je jedno určení, jakože chtěl, chtěl vydělávat a, mm. a proto otevřel ne. Tyho, pardon, já, já si nepamatuju přesně. A já bych to hrozně, ale hrozně mě to pobavilo. Je nějaké určení, mm. že prostě jo, chtěl tak. vydělávat. Chtěl vydělávat, ale pak mu do té hospody začaly chodit lidi. Jo, něco takového. Je to určení je. jako o tom, že prostě chcete vydělávat, ale ideálně s jedním člověkem, který vám tam přijde, nechcete mít moc práce, že jo. Takže přesně hmm. jako chtěli vydělat hrozně moc peněz a mysleli hmm. si, jo, to stačí, uděláme nějakou online platformu lidi. Vůbec jde o to, že jsme měli tady crime bosse. Nemáme zmapovaný aktuálně prostě uh, ten, um, ten trh a ví se o tom, že tady. O, na hru jako Payday 3 se čeká docela dost. Já jsem jí sám hrál, to mě na tom nejvíc čtve. Já sám jsem hrál na Gamescomu ukázku, kdy jsme hráli právě jako redaktoři, co jsme hmm. tam byli prostě v té místnosti. I já jsem si to užil. Mně se ta hra fakt líbí. A to, tohle to myslím... No, a teď, vlastně. teď oni čtu tohle, no tak to, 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 já už to hrát nechci, ale prostě, ale přišlo mi to v té době na Gamescomu, kdy jsem hmm. to hrál, tak mi to přišlo jako fakt dobrá dobrý titul. A on pravděpodobně bude, když bude fungovat. Takže když budou fungovat servery a budou ty věci, tak to bude asi OK, jo. Mě by tohle Ale. docela zajímalo jenom jako ta myšlenka s tím vydat hru a rovnou dopředu prostě se pokusit kompletně jako zaříznout jakýkoliv offline hraní. Že si prostě jako bez toho always onlineu jako nezahraješ. Co k tomu vývojáře táhne? Jako jestli je to jenom opravdu to, že si řeknou, OK, teď nám to piráti jako neukradnou, nebo Jo, jasně, přesně. Online, Always online ti zaručuje to. Tím prostě vývojářský pirát, pipeline ti prostě zničí. Jo. Ani ne, je těžší, je těžší to hacknout, je těžší tím jako nějakým způsobem pracovat, i když to asi hmm. jde. Ty můžeš mít pak upravený launcher, který tě tam hmm. přihlásí, tak jako tak. Ale máš větší na tím kontrolu. Hmm. To, co si spíš myslím je v tomhle ohledu, že je to live service, tudíž je, oni si de facto kupují tvůj čas. Hmm. Pokud je to online a ty jsi závislý na tom, kdy vývojáři ti řeknou, kdy máš hrát hru, Mm -hmm. kdy ti dají jakýkoliv event, kdy ti udělají mm -hmm. FOMO uh, z aktivit, který tam máš, tak tím mm -hmm. víc na tobě můžou vydělávat mikrotransakcemi mm -hmm. nebo nějakýma dalšíma uh, aktivitama, které v té hře dále jsou. To znamená, ne nemysli si, že to má normální logiku, protože dříve live servisy hry nebyly a stejně jsme hráli onlineovky, a hráli jsme je dlouze. Mm -hmm. Dlouho. Já si pamatuju dokonce Game Park nebo si budete pamatovat mm -hmm. Game Zony, kde jsme hráli Quake 3 Arenu, Age of Empires dvojky, hráli mm -hmm. jsme prosím tě Tony Hawk pro Skater 3 jsem hrál. Kotko jako, jsem to měl furt. Že jo, a to všechno byly svým způsobem live servis hry stále, protože ty vývojáři vydávali aktualizace. Ale nebyly to jejich servery? Nebylo nutný Jedi ten Academy. Měl hmm. úplně výborný server, že si mohl hmm. modifikovat. A vlastně de facto ty si mohl zahrát s Jedi Academy na některých privátních serverech de facto hmm. nový kampaně. Tam si navodovali prostě online bitvy hmm. právě ze světa Star Wars a fungovalo to fakt podle mě pěkně. A je, je zvláštní, že tahle ta myšlenka toho, že vydáte server package zvlášť, takže ať si každý založí server, jaký chce, hmm. a pozve si na něj lidi. A může a se to reálně A klienta by a... jako hmm. mizela. Protože hmm. z mého pohledu, jako výbojář, sice ztrácím určitým způsobem kont kontrolu. Ale neznamená to právě, že ta hra bude držet... Jakože, jestli jim jde o to, aby vydělávali dlouhodobě i na těch, na těch jednotlivých jako serverech a podobně. Aby věce. to asi mělo jako všechno ve svém ekosystému, protože třeba přemýšlím, že tak, jak já jsem u oblíbeného jako kotka, všechny, většina map, který jsem hrál, tak vlastně nejpopulárnější byly ty uh, komunitně vytvořený. Tam byly prostě třeba no, nějaký jako map, který si pamatuju, že se jako točilo neustále, včetně nějaký omahy a tak. Uh, ale to, to byly i věci, které právě jako do, dodělávali, mám pocit, jako separátně, uh, separátně lidi. A z toho vývojář vlastně vůbec nic nemá, že se že ja. něco podobného děje. A tím pádem si myslím, že na to prostě akcionář jako průměrný myslet vůbec nebude, že bude mu to ukradnutý. Já nevím, jaký na to názor máte vy lidi, ale byli bychom rádi, kdybyste použili zavináč téma, který nám už hmm. funguje. A dejte nám, dejte nám vědět. Jinak ano, ten, vlastně ta hláška je ze Zimmermana. Hmm. Chtěl hospodu, ale neměl rád lidi. <laughs> jo. jo, jo. Díky. Koukáme, jak píše i Kuši a, a proto Minecraft full to žije. Ale jo, vlastně no, jako ten, jo, ten Minecraft je v tomhle tom docela jako dobrá. Ukázka toho, jak to funguje, když dáš tam hráčům svobodu, kterou pak jako můžou Vemte využít. A ja. Ark vlastně třeba Ark Survival Evolved tak vlastně dovoloval vlastní vytváření serverů. Ano, pak tam přišla teďka ta věc, že vlastně s Ark zbojkou hmm. oni zavřou ty původní nebo ty servery hmm. a řeknou, hele, skrz to naše API už to nebude fungovat, ale vy se stále budete moct napojit, pokud tu hru vlastníte mimo. Takže vlastně hmm. jenom to nebude v tom o přehledem listu a nebudete to mít tak jednoduchý se připojit, tak jako OK, co se dá dělat, ale je to, je to stále v tom ekosystému, jakože hmm. existuje nějaká mezivrstva, že to stále hmm. můžeš udržet, jako mít nad tím kontrolu, ale dáš lidem možnost si nastavit tu hru, jak chtějí, hmm. dáš jim prostě možnost, aby ten server fungoval, jak chtějí, a aby si prostě mohli hrát a tohle to vlastně stejně ten Minecraft dodržel že byste schopni si udělat vlastní server do dnešního dne a demo, když se s ním nechcete paknit hmm. a nechcete konfiguráky a podobně, tak si zaplatíte za Realmsy. Tam je, hmm. myslím, Realms, kde ti vlastně nakonfiguruje ten, ty seš vlastně ten server ze svého počítače uděláš. Což je chytrý bod, podle mě, jo? jakože jakým způsobem to udělat, jak zmonetizovat tu, tu celou věc. Akorát si nejsem myslel, myslím, že v Realmsech můžeš aplikovat jednoduše módy, Ono už možná dneska nějakým způsobem to asi jde, ale dokážu si představit, že to může jako být náročný. Na ně většinou potřebuješ vložit nějaký ftp přístup nebo na, nakopírovat tam soubory. Když jsi v jako ten, který… Já jo, mám ne, pocit, to že to ten real to... je právě vyložený cloudový, jako, cloudový, že jo, jo. oni ti tam jako dá i v podstatě jenom vyloženě Minecraft Word, do kterého se klidně připojí. Asi command blokem si tam budeš moct jako udělat virvál trochu, ale asi jako odsud pocud, no. Mm -hmm. Prosím, zavináč téma, co si myslíte vy, Jaké, jaký je stav uh, aktuálně live services her, hmm. uh, protože tohle to je samozřejmě věc, která je uh, pro nás uh, uh, zajímavá. Martin Haller vzpomíná ještě na GameSpy a kolik her se tam hrálo. Já musím říct, že nevím, čím to je, ale jak jsem byl asi zaměřený právě na Game Zone a potom jako Game Park, tak ten GameSpy šel nějak hrozně mimo mě. Já si ho pamatuju, si ho z her, pamatuju si vždycky, jak se instaloval, jak ten agent prostě jako vypadal, jak byly jako ty ikonky, ale nepamatuju si, že bych přesto někdy něco hrál. Vlastně. GameSpy? No, no, no. Já jsem hrál toho Tony Hawka. Okay. Ten byl mm -hmm. přes GameSpy, protože on nepoužíval to neho, nepoužíval na to propojování vlastně nic jiného. Nic Takže ty mm -hmm. servery, ty jsi musel prostě uh, mít přes ten protokol okay, toho Game GameSpy. V tom případě ale tak u něj jsem to možná taky musel zažít. no. Mm -hmm. Koukám, že hodně z vás nemá rádo Realms uh, uh, v rámci Minecraftu, ale třeba mě to vyhovovalo, takže uh, sorry, když jsme nedávno s, s, jsme hráli, tak hmm. já jsem si založil, dal jsem vám kartu, ně, něco jsem zaplatil malinký poplatek a měl jsem nakonfigurovaný svět, který se mohl automaticky sdílet multiplayeru s dalšíma. Takže hmm. to mi přišlo jako v pohodě, že to je prostě jako v klidu. Ale chápu, že prostě pokud někdo chce si modifikovat ten server a nastavit si tam různý pravidla nebo mít tooly pro administrátory, tak to samozřejmě je potřeba hmm. na tím pracovat trošku jinak. Uh, Ghostman nám píše, mě třeba vždycky trochu štvala převaha na modovaných serverů nad vanilla serverama, třeba v Cold Boyce. No a to je právě ta věc, mm. Ghost, Ghostman, že proč prostě vývojáři sami neinvestují na nějakých pár serverů, které jsou jako pro všechny a pak nechají komunitu, ať si udělá... Já, já nevím, no. Ale zase, přesně, máme tady live servisy, které to dělají správně, jakože, který nedovolují tyhle ty možnosti, jako třeba Fortnite nedovoluje si udělat vlastní jako server, ale nemáš pocit, tím, že tam máš ten kreativ a tam si můžeš hmm. dělat vlastní jakoby, ostrov a namodovat si to zase, si se nemáš pocit, že i když jsi uzavřený v tom ekosystému, že jako o něco přicházíš, což prostě může být mnoha, mnoha míst, no, na mnoha místech eh, dneska, když obzvlášť u nějakých čistokrevných multiplayerovek, hmm. tak podle mě za to může to, že to jako mnohem dřív eh, zemře ta hra, no. No, taky mám pocit, že životnost spousty těch her dneska bývá, díky tomu z tomu menší. Jo. Takže, takže tak, no. Uh, co tam máme dál? Máme tady někoho? Čas, ču borci. Ahoj, bazernste. Měli jsme tady jedno, darování kódu od Martina O. Tylo, tak snad ale... si to někdo užil. Jo, jo, děkujeme. Já jenom řeším, tady máme ještě super chat, 50 korun, chci 8-hodinový showtime, je v práci to pak utíká, dík. A děkujeme teda dar filmu za 100 korun. Zdravím Filo, mimo téma, chtěl bych se zeptat soukromně na něco ohledně game designu. Byla by tu nějaká možnost, pokud ne, tak chápu díky. Te, teď si tu schopnost možnost jako docela promrhal. Napiš nám, já myslím, že je fér. Napiš nám, napiš nám zavináč téma, můžeš zadarmo, nemusíš posílat další peníze pro Boha. Napiš, no má zavináč téma, napiš, na co se chceš zeptat, mě to zajímá a podle toho se rozhodnu, jestli to rozebereme spolu víc nebo ne. Ale myslím si, že je fér, když to takhle máš před náma všema, tak prostě hmm. není něco, co bys nemohl říct mojí komunitě a zároveň mě. Tak taj... <laughs> jak se to říká. Jestli chceš něco říct mně, tak to můžeš říct i komunitě. <laughs> <Okay>. <laughs> jo, to Žádý tajnosti. Uh, no. Ještě Fastman zmiňuje Counter-Strike, že ne, na to není špatný a je rovněž otevřený modifikacím. Je, je takhle, jeho, nám se to povídá, jo, když jsme nedělali nikdy pořád multiplayerovku a třeba kdybych v budoucnu někdy nějakou multiplayerovku pořádnou dělal, tak bych hmm. změnil názor, že třeba to nebude úplně jednoduchý asi obhospodařovat. Říkám si, že může být docela náročný vydávat nějaký server updaty, jestli jako prostě, abys měl jistotu, že klient a server je na správný, jako na správný verzi, ale já mám pocit, že to se možná dá asi, jako to dělá Factorio, Hmm. Že vlastně on řekne, hej, nemůžeš se připojit, dokud si nestáneš tuhle verzi no brávě, a ty si jo. jako musíš najít tu verzi anebo aktualizovat, takže asi to jde vlastně vyřešit nějakou hláškou, hmm. jenom je to vždycky jako, je to náročnější, myslím si, že možná pro nějakou live service tak je, strukturu. Je to hlavně asi jako nabouratelnější, jakmile tu aplikaci vydají takhle konkrétně ven, tak si myslím, že se možná i jednoduše jít zdá potom jako zjistit, zjistit, jak by se dali zlehka jako napadnout i klasický servis, když mm -hmm. tam bude ten přímý přístup k té serverové aplikaci, ale... Jo, jo. No nic, tak koukáme, že v četu nic nemáme, tak budeme pokračovat dál. Kam jste lidi odešli? Jako doufám, že ještě žijete, jo. Protože čeká nás ještě pár, pár věcí a bylo by škoda uh, uh, nemít, nemít diskuze, jo. Uh, VSDX, ano. 49 korun. Zdravím a omlouvám se za pozdní příchod. Oh, ale odpuštěno VSDX. Tak to jo, když teprve lidi přijdou. Jo, ale na Discordu, když budete psát, prosím vás, teď jako do chatu, tak tam to nefunguje. Tam Takže na to potřebujeme. <laughs> můžete jít buď na web Indiana, kde můžete napsat normálně v živém sekci živý chat, tak můžete. Pardon? Použít tak zavináč téma. Tak, a nebo. Ukáže. A nebo v YouTube. Taky. naše téma úplně, úplně stejný. téma a ono nám to pomáhá, že nám to sem jako bude lítat, takže... A Richard Bartl ještě Game Spy. mi přišlo jiné jako Hledč, ale Game Zone a Game Park, tam jsem byl furt zlaté časy. Jo, jo, je to. Oni tam byli jo, takový jako ty hotový český komunity a bylo na tom vždycky jako fakt pěkný to, že si tam v chatu mohl nadávat v česku, češ, češtině a viděl si, že ty ostatní jako by ti rozumějí, že jo. A, a, měl jsi tam často připravený jako konkrétní mapeky, že vždycky na to, aby se připojil, tak ti řekli stáhni tohle, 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 tohle. Potom jako můžeš hrát a už, to bylo jako asi trošku jako víc smut, asi experience. Já jenom přemýšlím, do jaký míry to vlastně podporovalo Vares. Jako, že chápu, že asi to bylo celkem jednoduchý, že prostě i v té době asi nebylo to, že hromada lidí nemusela mít tu hru legálně, zatímco ten způsob, jaký dělá Payday uh, vlastně třeba teďkon, je právě z hlediska legality pod jejich kontrolou daleko víc. Já ale já mám za to, že i tyhle služby v sobě měly takový ty kontroly, že nepouštěly třeba když si měl jako stejný sériový klíče nebo tyhle. Měš ty mi říct, že na Minecraft server, když ho dnes založím, tak ty bez koupenýho Minecraft, se, Minecraftu se na něj nepřipojí? To, to se pořád dá udělat, připojíš se tam. Já jsem zjistil, že teď z, jako z posledního dělání serveru, tak dělat otevřené servery je dneska relativně problematický, protože existuje velké množství v podstatě jako předpřipravených a automatických botů, který se ti připravují, pokoušejí připojovat jako by na známý IP adresy a snaží se tam jako skenovat ty servery, okay. že se ti tam vždycky objeví nějaký hráč, který jako zmizí a pokouší se dostat prostě někde třeba k nějakým jako vyšším právům nebo něco podobného, ale... By... Měl jsem z toho jako pocit, že existuje jako skupina lidí, která se prostě jako baví tím, že ti automatizovaně jdou demolovat jako servery, které jsou veřejný. Okay. A ty ve chvíli, kdy povoluješ ten tyhle z jakoby nelegální účty, tak v tu chvíli nemáš možnost mít vlastně pod kontrolou uživatele. Oni vlastně fungují tak, že se vždycky připojí do hry a podívá se a je tady postava, která se jmenuje Gelu. Tak jo, tak jdu se lognout za Gelu. Ty mám pocit, že točíš naprosto jako odstřelíš autorizaci. Že ti stačí jako jenom podvrhnout jméno, který si přečteš a můžeš někomu vybrat inventář nebo podobně. To je skvělý. To je skvělý. No takže tohle je ta temná strana Záctví, no. Hmm. Takže prosím vás, dě, děcka, přestaňte krást. Tak. A kupte si Minecraft Realms. Například <laughs> můžete tomu použít legální cesty, jako třeba když si něco budete chtít koupit na cscd.cz, <laughs> ale když jsme se bavili o tom Minecraft, hmm. uh, Minecraftu, hmm. tak vlastně teď se děje na CZCZ, CZ. ano, přecházíme na product placement, normálně speciální akce uh, s Lego stavebnicí. To není možný, fakt. No, jo. Okay, je to tam. Hustý. Je to tam. Můžeš získat až 2000. Je to akce BA Gamer, která je aktivní až do 1. října. Takže máte ještě stále čas. Jako zhruba nějaký tři dny, radši bych to uspíšil. Mm -hmm. Tak. Mezi největší taháky, které teď mají v nabídce, patří značka CZC Gaming s 20% slevou a to při zadání kódu CZCBack20. Nebojte se, ten kód není zas tak těžký zadat, protože tam mnohdy by vám sám v podstatě už jako předvyplněný. A s tím dostanete třeba za skvělou cenu herní židly Bastion a Fortress, bezdrátovou herní klávesnici, Reaper nebo optickou myšku ShapeShifter. Mezi jo. další... Trumpy kampaně patří notebook Lenovo LOQ za 26 990 anebo legendární Lego Star Wars stíhačka X-Wing za 5100 Kč. Tady můžete ještě vidět další nabídku, kterou tady nám CZC vlastně přichystalo a zároveň tady můžete vidět i ten kód slevový, který můžete zkoušet zadávat i na další produkty, ale tady vidíte ty nejpopulárnější, které jsou zároveň z řady CZC Gaming jinak uh, platí to, že vlastně to už, už, už si můžete prostě všimnout, že platí prostě cena nějaká sleva na právě LEGO takže Lego je značka, která samozřejmě spolupracuje s CZCČkem už jako druhým rokem, pokud vím, jako takhle aktivně. A je docela cool, že tu slevu. Já už jsem jako parka využil, že už jsem taky dostal třeba tisícovku na Lego. když to bylo fakt jako hodně, tak jsem si říkal, tak já si udělám radost, tak si koupím nějakou stavebnici. No a když se podíváte, jak tam mají i tyhle šílenosti, které zároveň jako můžete vyhrát. Takže v hodnotě 4, 5 a tisíc a 6000 tisíc máte tady LEGO Icons, Atari nebo Nintendo Entertainment System. Když jsme ten heridní pořad, tak tam je dvakrát od každého. A nebo samozřejmě tady koukáme Velká do neděle 15% sleva na vyvolené skládačky LEGO. Je vtipný, jak tomu oficiálně říkají skládačky. Takový divný slovo. Skládačka. Skládačka. Bradovice. Skládačka. Skládačka. Davice, yes. Bradavice. A když tam máme Bradavice, ještě tam máme něco. A, oh, promiň. Neboj. Ty... Zapomněl místa. jsem klikat skoro. Jo. Jo, ne no, tady ještě Bowser. Je tam Bowser, Friends, a Lego Friends a, a samozřejmě ten bradavický hrad a to jsou teda jako docela šílenosti, ale koukám, že s tou slevou, hmm. se to, tady se to stáhne o docela dost, tady máš, že vlastně v na ty vybrané stavebnice hmm. lze teď uplatnit 15% slevu a to, to je právě platí do té neděle. Hmm. Takže teď do neděle můžete jít a ještě si jako uh, udělat radost, pokud si chcete udělat radost. Jo, je to to Lego je docela nákladný, ale zase bacha, i když to vypadá jako malinký, tak nyní to jsou fakt jako velké struktury. Takže jako dělá tak to na nás. jsme tady někdy, myslím, i jednou jako ukazovali. A ten bradavický nám... hrad je tady na ten stůl, jo. Hmm. Je prostě úplná, šílenost. to je, uh, my, jako my ho doma máme, takže přesně jako hmm. ten hrad uh, hrát na to, za to stojí. Tam jsou vlastně i ty, i ty i velká síň a tohle. A sedělo to... to s uh, layoutem Hogwarts Legacy? Jo, no, ne. <laughs> <laughs> Možná z Lego Harry Potterem myslí. <laughs> no, to, to, víc, no. A to, Dě, děkujeme tady tedy CZCčku. Děkujeme za dlouho trvající podporu a ale o Sony se asi nebavíme naposledy, co koukám. Jo, máme tady ještě jedno takové další pěkné hackování, podobně jako u Microsoftu byly jisté drobné úniky. Tak něco podobného se nám děje teď i u Sony, protože skupina hackerů tvrdí, že obešla všechny ochranné systémy Sony a podařilo se jí získat důvěrné informace o japonské společnosti. O tom se vůbec nevěděl. Jedná se o data, je tam vlastně jako vtipný to, že hackři se Sony nemají v plánu vůbec vyjednávat, protože... Je jenom oznámili, jako protože že... Sony prej vlastně jako nevyjednává s těma útočníkama obecně, a, takže oni rovnou řekli, jdeme všechny data prodat a jako tomu, kdo je, kdo je, bude chtít. A případně pokud se jako nenajde žádný kupcem, tak je hodlají zveřejnit kompletně. A... Jako ale... ven, ale nikdo pořádně neví, jako kolik toho ve skutečnosti jako mají. Oni to tvrdí, že se dostali k nějakým vnitřním právě jako prezentacím, vnitřním jejich jakoby komunikačním věcem, ale jejich jako důkazy nejsou úplně jako přesvědčivým, zahrnují zatím nějaké snímky, obrazovky, interní přihlašovací stránky, vlastně nějakou prezentaci PowerPointu, několik Java souborů to by a, a podobné toho, co dal ven sám uh, Xbox. No, <laughs> až na ty, ty citlivé záležitosti. No. Jako, že chápu, no, tak dobře, no. Já, já bych byl taky, jako, tak to vyřejte. no. Uvidíme, jak to dopadne. Máme tady drobný precedens asi z doby 10 let na, na zpátek, kdy si můžeme jako zlehka připomenout. A jak se Sony omlouvala v roce 2011, kdy na internet unikly důvěrné informace o 77 milionech účtů PlayStation Network a služba byla skoro měsíc mimo provoz. No, tak to je masakr. Jako, je, jenže takovouhle omluvu jako zase na jejich obajobu, já jsem nikdy neviděl takovou úklonu od někoho z klasických amerických nebo evropských Já To v životě nedělají. Ty Japonce jako v tomhle stovu mají to, no to aspoň nějakou jako... určitou kulturu. Jako asi, asi nelze předpokládat, že si ne, nedali... Tady k tomu konci je akorát důležitá uh, informace, která je to trošku jako nepříjemná, to bylo právě jako to, že více mě zahlásili, že o té chyby věděli. To bylo tenkrát, že měli všechny hesla v md 5 hmm. O tom se vědělo dlouhodobě, no. Hmm. Je jako, hele, zase, tak jako to, že o tom věděli, tak aspoň to řekli, ne? Jakože, hej, někdy ty víš o nějaký chybě, a trvá ti prostě fakt dlouho se k ní dostat. Říká, A říkáš si, no to, vlastně. nebude, to nebude problém, to nebude problém. A pak to teda problém je, no. Já je neobhajuju o žádném případě, já jenom, že... Ale mně, to se tohle stále jako ještě docela líbilo, protože mám právě přesně pocit, že podobná míra v podstatě v toho jako přiznat se a přiznat jako chybu ve veřejném prostoru je věc, která prostě trošku jako mizí, jo, ať je to jako z politiky, ať je to jako u jako z těch jako firem. Jasně, měli jsme pár jako upřímných omluv možná od CD projektu nebo jako podobně, ale většinou z toho vždycky prostě cítím takovou tu PR blamáš jako se pokusit nějak jako zachovat si jako kůži a No já si právě myslím, že to, to co třeba CD pro něj dělo, nebyla pořádná omluva, no, že jako mm. a to, co dělá Google, nebyla úplně pořádná omluva a Apple, když unikly data, tak to nebyla pořádná omluva, jakože těžce se nám to říká, no, z naší strany taky nikdy nebyla pořádná omluva, ne, jakože, já ty myslím, jako třeba, když jsme udělali... We are sorry. <laughs> ne, já ti myslím třeba, že když se, když se, když se, když se uh, vlastně, když jsme řešili třeba tu naší kauzu z hlediska mm -hmm. um, toho hodnocení, kde to je třeba, mm -hmm. ale teda ano, to je, to je taková ta věc, že ty víš, že si tu chybu vlastně si jako neudělal, tak je těžký říct, jako přiznávat a omlouvat se za nějakou chybu, kterou teda lidi identifikovali a ty jí plně nevěříš. Já hmm. se jenom bojím, jestli ta nuance není třeba z jejich strany těch z některých uh, společností podobná, hmm. jestli to třeba není věc, která je vyhrocená právě v té jedné aktivní chvíli kvůli nějaký jední kauze, hmm. ale vlastně necítí oni tu potřebu, hej, ale my proč by se omluvali za něco, když jsme dělali maximum hmm. a chtěli jsme tomu předejít, tak vlastně to dokážu pochopit. To je to, co se snažím jako, hmm. na, na, vlastně. jako říct, že vlastně možná to je důvod, proč ty omluvy často neslyšíme, protože ty společnosti si milně nebo nebo ani nemilně, možná si to dokážou vyargumentovat. Hmm. Hej, my, my jsme přece ale neudělali chybu. Když se omluvíš, tak to znamená, že přiznáváš chybu, hmm. ale my my nechceme jako přiznávat chybu, my, chce, my chceme být jenom lepší. Jako my mm. chceme upravit ten třeba ten proces. To te... no, hrneme furt. Já to furt hrnu. To je v pohodě, to je, je moje vina, já jsem tady… Já jsem sem dal to zpátky a Gilu na to není zvyklý. Tak mm -hmm. Pardon. <laughs> takže, uh, takže tak, no. Je to… Dobře, a co to znamená z hlediska toho Sony? Pro Sony to znamená konco? Ale To uvidíme až za pár dnů. Um, a, až by... se to vydraží. Jo, um, přesně. Jo. Víceméně a mají na to mít čas, myslím, do 28. takže do zítřka. A takže možná zítra bude prostě brutální expose všech věcí a nahrávek, co dělá konzole v domácnostech a všichni si to budou moc pogooglovat. Ty kráso, jako to bylo hm. docela zajímavé, kdyby jako konzole v domácnostech třeba donášela <hým> nebo něco takového, to bude, to bude jako masakr. Ale tak je jako určitá šance, že vlastně nemají vůbec nic a je to jenom celý prostě nějaký divný stand. Jako fakt. Ale, okay. jako netušíme, Pesvědčivý důkazy úplně nebyly, no máme tady Honzu Moravce, který nám píše, jestli nemáme náhodou poslední dobou pocit, že herní svět je už přehlcený hrami. Je už si ani nepamatuji, když jsem naposledy hrál novou velkou hru. Mě, mě už ty hry v tom herním světě prostě vlastně otravujou. většina nových her jsou jen generické. Já bych tě asi, já bych tě tady udělal jako takovou výzvu a hmm. zeptal se tě Honzo, jestli jsi viděl, jestli sleduješ všechny naše recenze. Protože já mám pocit, že my recenzujeme opravdu jako tituly, které si myslíme, že za to jako mají smysl, ano, tu a tam, tam je nějaká čtyřková, jako fakt, jako mm. bída hra, to máš samozřejmě pravdu, ale jinak si myslím, že třeba obzvlášť v tomhle roce jsme na tom velmi dobře, z hlediska her, které jsou ať už kreativní, nebo něčím nová nové, nebo inovací žánru, nebo, nebo přinášejí něco, co tady dlouho nebylo. Uh, takže já osobně bych byl spíš na té straně dobráka v tomhle tom případě mm. a nesnažil bych se teď kopat uh, do něčeho, co jako obzvlášť, říkáš generičnosti, třeba ten minulý rok mi připadal víc generičnější než tenhle teda. No právě jako po co jsem se jako za tenhle ten rok zatím jako užil v Dredge, v Dave Diver, v Baldur's že Gate, jo? ale chápu, pokud hraješ Starfield, tak můžeš tuto generičnost jako cítit. A když třeba půjdeme, tak třeba i to Lies of P, z který se jako vyšlo, tak Hele, je, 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 super. Jo, jo, a tady akorát z, zrovna u toho to nepřichnáší třeba asi jako technologicky zas tak nějaký jako moc velký novinky. Jo. A co půjde Ale... se řešíš jako technologicky jako za, za každou ne, že... ne každá hra musí být, ty. Je, je, to vel, jako kopie prostě jako a dalších jako Souls her. Ale umělecky přináší nový jo, jo, To jo, rozhodně a nějakým způsobem obohacuje hmm. uh, tu tu scénu. Jako, samozřejmě, nemusí, každá hra nemusí být 10 z 10 na to, aby se hmm. vám líbila. A to je to, co se snažím jako uh, nějakým způsobem naznačovat celou dobu. Vy nepotřebujete desítkové hry, abyste si užívali hraní her, ale pokud vy hledáte jenom ty masterpiece, nebo v tomto případě Honza, jestli prostě uh, vyloženě hledá jenom hmm. desítkové hry, tak těch skutečně třeba není tolik, jako třeba. Obecně jako když vychází. Jo. Ale já naopak jako mám pocit, že tenhle ten rok je fakt jako hodně plný. Jo. I třeba ten Shadow Gambit se povedl, Chance of Sanar, to, to je taky jako hra, která je vel, strašně jako specifická. Půjdeme klidně dál. Pikmin, 4 vyšla, ta je velká <coughs> věc, i když v spoustu z vás bude jako Nintendo Legend of Zelda <coughs> Baldur's Gate 3 který jako absolutně podle mě Game of the Year, jako naprosto jasný, tak to je zrovna jako… jako... zakoplo všechny jako další RPGčka jako do země. Všechno. Uh, I ten Gord? Gord taky vyšel, to je od hmm. vlastně o původní vývojářů CD projektu, tak vyšel Gord. Uh, ty jsi říkal Dave Diver, jasně. Uh, měli jsme to. Hrot? Hrot vyšel taky Českej. český. No. Takže mm -hmm. jako, který se řadí na tu špičku z hlediska kreativity, ne mm. generičnosti, Viewfinder. Viewfinder ten je přirovnávaný v tomhle tom jako k portálu no. uh, ohledně toho, co jako dokázal udělat. Jako Final to... Fantasy 16. Jakože mm. kámo. Co víc potřebuješ. Tady máš ze všech žánrů, máš opravdu všechno. Máš i pokračování, velmi obstupní pokračování mm. sportovní her. Mortal Kombat jako bojovky. To přijde Tekken, mm. máš ještě máš ještě uh, novou FIFU která podle prvních informací by měla být opravdu jako dobrá, konečně, mm -hmm. tak uvidíme, jak na to jako bude. Máš tady nový F1, máš tady prostě, jakože ten stav toho průmyslu teď v tomhle roce není tak hrozný podle jo, mě. Jo, the Kingdom vlastně ještě taky dneska bylo, pravda. Jsem říkal. Jo, ty jsi to řešená. Ale to nevadí, jo, jo. to je v pohodě. Hmm. Ano, vzpomněl jsi na to, tak to jo, kou koukám v chatu, víš. Uh, ano, ale máme tady i vlastně ty remakey. Vtipný je, že nikdo z, dva, z nás ani v chatu, jste si nikdo nespomněl správně na dvě podstatné hry. Nikdo to nenapsal. Starfield a Diablo. To jsou mrtvé hry, on, jak se říká Dead on Arrival. To znamená, ano, je to nějakým způsobem nějaký halo. Kolem toho, je kolem toho nějaký hype. ale ta hra neustojí tím game designem natolik, aby právě nepůsobila genericky. Takže tady bych ti, Honzo řekl, tady bych s tebou souhlasil. V těchto dvou konkrétních případech: Starfield a Diablo, ty nejvíc exponované hry, hmm. tak jsou nejvíc generický, které jako jsme kdy zažili. Jako fakticky jo. Ty mě uloženě, ale jako bio i dočí. Já nevím, jestli máš uh, re, reklamy na Starfield, taky v počítači. Jak jako v počítači? Microsoft, že ti v ne. oznámeních, tak já tím, že to, nemám, nemám koupený Game Pass, mě už zvládl asi jako třikrát navrhnout. A. Ah, Nechceš si zkusit Game Pass se Starfieldem? Jakože notifikace ti přišla? No, no, no. Jako ne. ve Windows? Ne. No. Ta, oni posílají reklamní notifikace. Uh, jo. No tak to bych, já bych to normálně odinstaloval a nainstaloval Linux. Ten moment, kdy to udělají, ten moment, kdy já dostanu notifikaci, hmm. jestli si nechci zahrát Starfield. Napište mi, jestli tak. vám přišla taky. Tak. Nevím, jestli to je jenom kvůli tomu, že jsem často vyhledával Starfield na Metacritic a bavil jsem se jako tím, že jsem koukal, jak mu klesá hodnocení. No, ne, Ale... Windows snad nedělá pop-upy na, na to, ne. Posílají, vidíš to? <laughs> jako, hele, bylo to, byla to zábava, dokud to drželo. Víte, co se říká? Jakože prostě tak holce naučím. Já mám na, naučím... ze Starfieldu vždycky, kdykoliv se přihlašuju z režimu spánku. Jo, to je přesně to. Oni, <laughs> I ta přihlašovací obrazovka je ten, je ten její volbý prž. <laughs> jako to je to nějaká speciální marketingová aktivita, které jsem jo. tak moc hluboko zaražený v zadku Microsoftu, že, ty, že to jak nevidím? Te, te, teď máš že jo, to, jak se ti můžou ty pozadí měnit a hlavně a to ty, mám, ty přihlašovací, já, že se tě jako automaticky no. prohazují, tak oni akorát v místo těch svých klasických krajinek a těch blbostí tam prostě občas mrdnou Starfield. <laughs> Ale já tam mám třeba… Koalu jsem teď měl. <laughs> A předtím si pamatuju hory. A přemýšlel si o Starfieldu? Ne. <laughs> ne. Já jsem Starfield vytěsil po mém Steamu. Ty, ty, <laughs> máš z... ale se svým účtem jako Game Pass zapnutý, tak si myslím, že už tě to jenom netlačí asi. Oh. Protože ty už jsi jako v té safe zóně. A já Oni... z, z něj už jsme právě vyndali. Konvertované. A máš tam myslíš tu informaci, že to je ten ultimate code, který jsme dostali od Microsoftu? Taky to je. Hmm. Hmm, to je ten účet. Kter... Ne, počkej, ale já svůj Microsoft účet nepoužívám na ta. Na to. to je – OK. Mm – -hmm. já, já, Můj účet nemá… Uh, – Tak to jim. se divím, že ty reklamy nemáš, ale… – ale já ti říkám, že vidět pop-up reklamu, jak vy říkáte, <laughs> že vám to posílá, to mi udělá prostě Windows jo. a udělá to jednou. – mám mám Starfield každý den od vydání hry. Já, já, já ti říkám, si, že... že to mám furt. – Já ti říkám, že potom jdu, <laughs> Jak se to stane, já jdu a obětovávám velmi seriózně, skrz registry, Vyrvu notifikační centrum na Windowsu a prostě ho nebudou mít notifikace, stejně je obtěžujou. Tam dělají jako tu do, když udělám snímek obrazu, mi dá, tink, z jeho vezmu. No tak si budu klikat na dvakrát, no, to je takový velký okay, problém, ale jako e, reklamu tam fakt nechci. Jako, obzvlášť, že já mám placený Windows. Není to třeba, hmm. že oni vědějí, že se třeba je, jako... za Windows nezaplatil, nebo jako, že... <těk> Já teďko nevím, jestli mám placenou verzi nebo ne, protože... Já... <laughs> Všichni my jsme měli mít placenou verzi. Ne, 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 já ne, nemyslím pirátskou, ale já jsem byl early adopter vždycky nových Windowsů, takže já, já používám oh, já možná vím. vývojářskou. Já, lidi, uh, lidi, co dostáváte ty notifikace, dokážete mi jenom potvrdit v chatu, máte homey nebo profesionály? Já mám profesionály. Gilu má podle mě homey. Já si myslím, že mám testovací verzi profesionálu. A to, Okay, moje teorie byla, že profesionálům to nehažu, <laughs> hmm. ale tak možná, co se Ale nejsem měl. si tím jako jistý, okay. ale… Všichni máte pročka, jako jo, fakt, jo. <laughs> jako děláte si stranu. Ne, to trolíte Takže mě. Takže ty máš možná homy. <laughs> ne, ne, trolíte mě. Já vám nevěřím, že všichni kupujete, že jste si koupili všichni pročko radši před homama. Fakt jo. Jakože nevětšina z vás má prebuildy, anebo má notebooky, kde jsou homy, to mi neříkejte. Přesně máte všichni, vy, který máte 3060, mobilní, máte profesionální Windowsy, dobře, jistě. Tak víš, so... z G2A za 50 korun, <laughs> <laughs> jo, jo vy, určitě, jo. Samozřejmě, jo, určitě. No tak jo, tak komunita rozhodla, chápu, prostě všichni používáte legální Windowsy a jsou to pro verze, absolutně souhlasím, jasný, já mám Home, omlouvám se, ne, já mám Home P, nebo jak se jmenujou. Ty S, ká myslím. S, S, jo, ideálně takový toto nejhorší verze, tak to je prostě to, co mám já. <laughs> bože můj. Dobrý, ale notifikace se asi neliší, protože vlastně hmm. jediné, co se liší, pročka jsou zásady skupiny a doménový přístup a vzdálená zpráva. Takže jako máte pravdu, že vlastně to nedává smysl. Moje logika byla špatná. Ale jsem profesionální uživatel exchange, možná. A ty teď taky. to byť, no, takže, hmm. už dost, chápu, ne, nepřijdu na to, Musel bych se akorát omlouvat za špatné věci. Omlouvat se úplně stejně jako Unity. Ano, prosím. <laughs> Unity se omlouvá a to, co řeklo, už neplatí. Uh, Udělalo se taková trochu reverzní Uno karta. Uh, respektive platí jenom část. Je tady důležitá věc, že vlastně uh, přímo CEO Unity byl hozen vlkům. No slova od akcionářů. Uh, Interní informace zní, že nikdo z Unity, kdo pracuje na Engineu, nechtěl vůbec, aby se tahle situace stala. Mm -hmm. A opravdu ta, byla, ta moje teorie byla platná, že oni museli sklapnout, jít s tím ven, udělat ten back, dostat ten backlash a oni tím pádem od komunity dostali de facto zbraně, jakých proti akcionářům a trochu se zmírnit. Mm -hmm. Což je velká věc, protože ani jedno vyjádření, Žádný na veřejnost se nedostalo od přímých akcionářů, respektive ani od ředitele Unity Technologies jako, cel, jako celku, což je rytlo. Náš známý pán z vlastně z Electronic Arts. Aha, ten, ano, ten, který vymyslel ty pimpula. Tak, <tějí> přesně tak. No, ale co tady máme? Mluvčí unity. Byli jsme upozorněni na potenciální hrozbu pro některou z našich kanceláří. Přijali jsme okamžitá proaktivní aktivní opatření, abychom zajistili bezpečnost našich zaměstnanců a která je pro nás nejvyšší prioritou. Do konce týdne zavíráme naše kanceláře, které by mohly být potenciálním cílem této hrozby a plně spolupracujeme s činnými v trestním řízení při vyšetřování. Tady šlo akorát o situaci toho, že už tam bylo nějaké jako vyhrožování právě nějakým jako útokem na ty zaměstnance a podobně a no, ve finále. Je, se... No. Přišlo jsem na to, že to byl nějaký bývalý zaměstnanec. No, ani nebývalý, ne? Já myslím, že to byl současný zaměstnanec. A ještě ale... furt to mají? No teď už Takhle, ale... teď... nyní už bývalý zaměstnanec, ale no, byl to někdo, kdo komu se to jako evidentně úplně moc nelíbilo, no. Mě se ale líbilo to, jak se jako mluvil o těch akcionářích a podobně, tak, tak vyloženě jako ta situace. ale jako když to uděláme, tak se střelíme do nohy. Tak se střelte. tak se střelíme. No. Tak se střelíme. Dok se střelil tam, dok my se střelíme? dok se fakt střelili. Jako, jako jo, no. A já jsem teda sledoval a, asi hodin, hodin, hodinový QA uh, vlastně s uh, právě vedoucím uh, Unity, uh, který uh, dělal omlu omluvu de facto, ale nechal na sebe střílet otázky. Takhle od komunity, něco jako zavináč téma, hmm. děláme s váma, tak vlastně uh, velmi podobně uh, si nechávají uh, střílet uh, uh, právě do Unity. Byly tam fakt těžké otázky. Byly tam otázky, kdy musel odpovídat na všechno. Od, od revenue, jakým způsobem přišly na ty instalace, jak, jakým způsobem by počítali ty věci hmm. a, a obecně, jak funguje vnitřek Unity a to všechno musel nějakým způsobem uh, vlastně uh, odhalit. Uh, ty, jak on se jmenuje? Pardon, já se omlouvám, to jsem se měl. Já jsem se nestihl připravit dneska. takže Ano mám to z hlavy, protože tohle to se dělo už ve čtvrtek, myslím, nebo ve středu. Uh, omlouvám se, a čekal bych, že tady budu mít tu poznámku. Jak, kdo se omlouval? Jo, nemám tu poznámku. To není možný. No tak, náš, náš rešeržní tým, jo, normálně. Selhání velký. Já to najdu. Uh, já najdu toho, toho vývojáře. Dejte mi chouku jenom. Uh, zatím tam uh, prvotní reakce, abych jenom připomenul alespoň situaci uh, těm, kteří neví, tak to, co se stalo, bylo, že Unity přišlo vlastně s novým pricing modelem. Mark toho, Witten. Engineu. OK. Uh -huh. Jo, Mark Witten, který je vlastně, no, no prezident uh, Unity, tak ten do sebe nechal střílet. Mm -hmm. Je to stejný, jako kdybych prostě já do sebe nechal střílet v rámci Indiana, jako mm. že prostě, uh, že uh, by se něco stalo a já bych prostě seděl a musel odpovídat, tak on teda jel. A na tom streamu, to bylo zajímavý, na tom streamu právě bylo ta, tak moc různých vývojářů, že tam měli fakt hustý jako otázky, mm. jako i o budoucnosti Unity, kde končí prachy, proč se některé věci, proč mm. vlastně se technologie nevyvíjí. Proč to, to unity zaostává oproti Unrealu? Hmm. Že oni museli, nebo ten Mark musel jako odpovídat relativně rychle a rela, relativně s klidem natolik, aby jako všechny ubezpečil hele, my to chápem, a hmm. tady je náš nějaký plán. A zvládnu tady nějakým způsobem jako vysvětlit, co je vedlo k tomu počítání instalací a podobně? Vedejte k tomu akcionáři a nutnost n hmm. na zisk okamžitý. Hmm. Uh, není to tak, že by oni prej zavřeli kanceláře zítra, hmm. jakože to není takhle, ale dostali prostě příkaz začít vydělávat víc peněz hmm. a nemohli dostat slibům, který původně si vytyčili. Hmm. Uh, Mark zmiňoval, že celý tým Unity uh, samozřejmě upozorňoval, že se stane velký problém. Hmm. To, jaký velký problém se nastal, jsme viděli, ale nikdo nečekal prej až takový velký problém. Hmm. Což bylo zajímavé, že ani ten Mark nečekal, že vlastně, že vlastně on tam vysvětloval, hele, ono to, ta in, ty instalace vycházejí daleko líp. Tak to je on to, on to, co si jako tu matematiku, že o to ne, nemusí se dotknout jako výrazně velkého množství Ale uživatel, sám, no. Ale sám z, záhy hmm. zmiňoval, ale to by znamenalo, že musí existovat platforma, kde lze determinovat, kolik těch instalací je. Hmm. A ta neexistuje, on to říkal. Ona neexistuje. Hmm. Takže momentálně je to tak, že vlastně Unity přistoupilo na to samé, co dělá Epic, myšleno tak, že si vezme 2,5% výdělku, revenue, teda toho, co ta hra vydělá, uh, po tom, co budete mít milion. To znamená, musíte mít ten obrat těch, těch milion. A na free verzi Unity, to znamená tu zdarma verzi, můžete používat uh, vždy, pokud máte v kalendářním měsíci, jako pod, po sobě jdoucích 12 měsíců, uh, alespoň výdělek pod 200 000 dolarů. Pokud máte pod 200 tisíc dolarů, tak nemusíte přecházet na tu vyšší verzi toho, toho placeného unity, kdy se platí ten editor. A hmm. teprve v něm se vám potom započítává ten kap na těch milion dolarů. A teprve ten, když splníte, tak začnete odezdávat těch 2,5% z toho výdělku. A pozor, to, zároveň. To pořád je, uh, jenom pokud obrat uh, za ten rok přesáhne, mám pocit, dokonce 2 miliony dolarů možná. Ne, milion. Měl by to být milion. Je, to byl milion. Jo? Okay. Ano, přesně tak. Je to milion a hmm. jo, určitě milion. Hmm. Uh, takže 2,5% uh, nebo instalacemi podle toho, kdy splatíte vy méně. Hmm. A to už připadá hodně vývojářům fér. To znamená, prostě to je ta důležitá věc. A zároveň tam byla důležitá poznámka, že žádný z těch pravidel se neaplikují. a... Hele, já fakt jako dneska uh, nemám rád, jak se, jak se, vždycky o něčem jako rozpovídáme, mm -hmm. něco, jako něco, řešíme a pak jako mi to přetrhne tu niť a tu, tu myšlenku no, vlastně. a tu diskuzi, jenom protože YouTube si neumí srovnat servery jako fakt nevím, co se děje lidi, omlouváme se, my nemáme žádné ztracené snímky. Hmm. Tohle není na naší straně, <coughs> moc se omlouváme. No to vypadá, že zase jako už jsme v pohodě, jo? Tohle je prostě nějaká věc, hmm. co se děje úplně prostě náhodně. Jo, protože kdybychom aspoň měli ztracené snímky, no, ale tak to je, uh, to je jedno. To jsem chtěl ta... doříct, že hmm. ty všechny pravidla, tyhle, ty, ty nový, naštěstí, fungují pouze pro nový editor. To znamená to až ta další verze. Nejdůležitější věc, kterou vlastně jako řekli, budeme se držet starých pravidel a podle toho, na kterou verzi unity používáte a jakou jste vlastně měli nainstalovanou, tak na ní můžete i vlastně pokračovat dál. A nové verze, které budou vydané až vlastně od začátku příštího roku, tak ty uh, mají vlastně aplikované tyhle, tyhle, tyhle jako nové pravidla. Takže například nás, <coughs> nás se to netýká pro náš Indian <coughs> Arcade, naopak na unity může dál běžet a je to v pohodě, nemusíme nic dělat, a tohle se týká pro spoustu dalších. Vývojářů. Dokonce jsme na tom uh -huh. ještě o něco uh -huh. lépe, protože unity Mark to vysvětloval. Uh -huh. uh, tohle bylo něco, co původně nemělo být, a je to ale dobrý precedens. Uh, pro jako první cesta, první krok na stolení důběry, uh -huh. je že už nevyžaduje unity mít logo před spuštěním uh -huh. té hry když máte free verzi. Protože dříve, když jste používali free verzi, tak tam vždycky bylo prv... splash screen made with Unity a vždycky tam to Unity bylo uh, nějakým způsobem vyobrazený. A vy jste se s tím museli smířit, anebo jste si museli zaplatit za to hmm. ten splash dát pryč. Unity změnilo, respektive pod Mark změnil to myšlení a říká, teď splash screen bude dobrovolná hmm. a je záleží na vývojáři, aby zda přizná, že na unity je, nebo ne. Protože tato situace znemožnila spousta vývojářů, anebo možná budou terčem posměchu, pokud si vyberou do budoucna unity a vy vyvíjet na unity, tak oni chtějí být jako dávat možnost vám si vybrat, jestli vy jako vývojář zobrazíte, že jste to udělali z unity, nebo ne. Protože vy nemusíte. To je, že prostě to může být interní věc, na jakém engineu tak, děláš hru. Ona v tomhle z tom ohledu byla ta reakce vývojářů a obecně komunity vlastně je docela dost silná. Když si vzpomeneme, tak i prvotní vyjádření Unity nebylo úplně šťastné, kdy oni se jenom tak nějak jako omluvili a řekli, že na těch pravidlách jako budou ještě nějak jako přemýšlet a budou něco dělat, ale to pořád bych řekl, že se jako drželi ještě toho narrativu, jako že to vlastně asi zůstane takhle u toho počítání instalací a podobně dokonce na Twitteru si z Unity dělala prdel srandu i Opera, která jim neustále jako posílal ze svého účtu Frog of Shame a postovali to tak dlouho, dokud se nerozhodli zvrátit jako ty původní podmínky, které tam měli. Zrovna Opera je zajímavá tím, že vlastní Game Maker, to znamená byla jedna z prvních... Cože? Ano? O... Wow. Opera GX je dávno jakože to vlastní už, no... To Jimmy. je jedno, okay. ale, ale jde o to, že vlastně uh, původní uh, games koupila opera už jakoby od, uh, od těch, od, uh, jak se jmenovali? od těch slot machine, co dělali. <laughs> ne je to je jedno, ono totiž, uh, ten, ten engine nemá úplně nejlepší historii v tomhle ohledu. Teď, ale teď, je, teď, teď... už je to jako engine chrome. V podstatě. Ale uh, jde o to, že uh, Game Maker má hmm. problém uh, s licenční politikou podobnou, hmm. uh, kdy vlastně uh, po tom, co takhle dělala opera Frog of Shame, tak se začalo používat Frog of Shame na ně, protože opera byla ta, která vlastně neměla oddělený licence vůči verzím uh, GameMakeru, hmm. takže změny se můžou retroaktivně týkat i třeba Black Hole, který je na GameMakeru a který my už jako nemůžeme ovlivnit, prostě to je stará verze, hmm. ta jedna devítka, která prostě jedna devítka je ta, je ta neveřejná, pardon, jedna čtyřka je ta poslední. Tak jenom, tak máme <laughs> tu jedna devítku, tak a to je právě ono, vyháveš jako custom ke všemu jako licenci a ta licence se může jako změnit, takže teďko Opera hmm. přistýbila, že... A že jo Games budou mít jako jistotu toho, že se uh, to nezmění, že, no, vlastně. že, že vlastně budou následovat uh, opravy. Takže ono, chtěl, chtěl jsem tím jenom říct, že tam uh, Unity Kauza přispívá jako celkově tomu hernímu trhu. Že hmm. jako spousta uh, spousta engineů se jako najednou probudila a řekla, hej, za prvý, my jsme tady taky, a za druhý, oh shit, musíme upravit naše podvíky, takže... Je to fajn. To, co se mi tam zdálo taky docela silný, bylo právě to vyjádření ostatních vývojářů, a to jo. jsme i párkrát vlastně slyšeli, jak promptně se vlastně mno, mnoha studia rozhodli končit s Unity jako takovým a začít řešit třeba právě přechod na jiné engine. Celkově mám pocit, že celá situace byla považována v podstatě jako za skvělý marketingový stand Godotů. Mm -hmm. A tohle mohlo být jako docela, docela, tvrdý. Rád bych věděl, jak se Unity bude vlastně v tomhle tom stát dál. Teď už to po tom konci bereš za nějakým způsobem jako vyřešený, nebo ne? Jo, víceméně ne, <laughs> nevyřešený. vyřešený. to není. Hmm. Vyřešený to bude ve chvíli, kdy představí nějaký finální vlastně dokumenty a to hmm. je zároveň ta další věc, co Mark říkal na tom livestreamu, streamu. Hmm. On zmiňoval, že nic není stále vytesáno do kamene, takže teoreticky ani ta jeho omluva hmm. stále to může dopadnout velmi špatně. No jako už měli ten blogový příspěvek, kde vy vysvětlili, jak to bude jako celý fungovat. Ráno, jo, a předtím jo, ale... měli blogový příspěvek, kde vysvětlili, že to bude okay. jinak. Jako, že, jako To je právě ta pointa. Hmm. Ty nemůžeš nikomu Unity věřit hmm. ani slovo. Hmm. Jediný, kdy můžeš věřit, je, když činy budou vidět. Hmm. Takže oni jako, jediný, co musí udělat, je dostat všemu, co řekli v tom blogovém postu. A jakmile hmm. Mark zajistí, že vlastně akcionáři dostanou nějaké peníze, protože býváři začnou platit hmm. nějakým způsobem, ano, zároveň free verze zůstane free, nějak se to ustálí a licence jednotlivý budeš, souhla, budeš souhlasit s těma licencema, s verzema. A třeba vrátí hmm. i zpátky na GitHub tu licenci, li, licenci aby si každý mohl vlastně jednoduše dohledat změny, protože na GitHubu byla hmm. a oni vlastně, pár týdnů před, nebo měsíců před vydáním těch tý změny, tak vlastně ten GitHub zrušili, aby nikdo nemohl dohledat ty změny, co se chystají. A tak pokud tohle to vrátí a nastolej, vlastně musí nastolit tu důvěru. To hmm. prostě bez toho, bez toho to nejde, no. No, na co ty koukáš? To a mě tady, jako... sorry, jenom se strašně překvapilo, co píše ně, ně, někde Listerford dokola. Fiolo, tvůj kolega dabuje Fortunu od Amelix a, a Alistr něco AI. Fortuna má hodně peněz, asi něco už z Kazmy vytáhli, nebo to Kazma zařídil ten hlas. Já absolutně nevím, o čem řeš. <laughs> asi se někde, někde ses Já nevím, někdo, někdo použil Gelu vlas? Můžeš nám to vysvětlit? Pro Fortunu jsem jako nic nedaboval, asi nemám v plánu a ještě mě to uráží. A <laughs> <laughs> to, nepoužil žádný spostý slovo. To by tě nemělo. Můj hlas je ve Fortuně. Dobře. Ja, v jaký Fortuně? To je, jako mě, existuje reklama na Fortunu a tam je můj hlas. A já za to ne, nedostal zaplaceno. Jako fakt? To snad ne. A k, a k, a k, já mám nějaké morální hodnoty a chci za to dostat zaplaceno. Takhle to tak funguje, Gilu. <laughs> Jakože to jsi s někým telefonoval a on jako hned mě říct Já pár nevím, a... Možná si prostě stáhli moje recenze a naučili AI, jak mluvím a použili to do svých reklam. Pošli nám link na tu reklamu. <laughs> Ne, fakt, reálně, najdi Amelixy, prosím tě, a my se na, my se na ní podíváme a zhodnotíme, protože... Když tak pošlu předžalobní výzvu. <laughs> okamžitě <laughs> zastavte okamžitě... své podnikání. <laughs> hele, najdem copilot a řekneme hmm. mu, hej, připrav mi předžalobní výzvu pro... <laughs> a pošli to na tyhle ty adresy. I, i, jo, přesně, jaká reklama pro vás, žádná oficiální není. <laughs> jako přesně, jak, o čem to mluvíš? Jako můžete by... já, Hele, já chápu, že máme dneska problémy a že ten showtime není úplně nejlepší ve všech kvalitních jako aspektech, co byste čekali. Ale tohle nám dělat nemůžete, nemůžeš nám to bojkotovat nějakýma výmyslama. Prostě to není fair, chápeš? Protože ještě, ještě by nás zrušili. Já, ale už nám napsal asi ten Daragon to, co ho zajímalo s, tím, s týma mechanikama možná. S jakýma mechanikama? Um, A jo, asi CD mechanika, nebo disketovní mechaniky. Aha. Hmm. Hej, jo, ten game, game design pravděpodobně, jo, jo, jo. protože on se něco pokoušel opakovaně napsat, takže můžeme se, já nečetl jsem to celý, snad to bude dobrý. Hele, zkusím to ještě naposled. Mám v plánu vlastní hru, kde bych chtěl skombinovat různé mechaniky z jiných her, co se mi líbí. Ale nevím, zda by fungovaly dobře společně v jedné hře. Fyzika a kombinace elementů jako v DOS... Divi to je... Divinity Original Sin Ano, přesně. A Baldur's Gate 3. Druid formy, které se budou moci využít k řešení puzzlů a questů, myš bude moct prolézt dírou, pavou k lezení po stěnách. Okay. Je Baldur's Gate. Zbírání karet Monster, díky jejich progresu získá hráč možnost vidět nové informace, staty, lore, resistance a weakness, možnost útočení na části monstra a jejich ocyknutí jako u... Monster Hunter World. Aha, ano, okay. A nějaké další Darfy Here Again. No, jasně. Uh... Takhle, pokud zvažuješ herní vývoj a začínáš s ním, což mi připadá, že ty tyhle ty uh, myšlenky... Je pořádku myslet hodně, jako jako snít Je, hodně. Myslet. Já to toho cítím takový ty velkochytrákovský vibes. Hej lidi, začínám tady dělat na novým MMORPG. Uh, a... Uh... <laughs> Ale tady jde jenom o to, ta kombinace žánrů, co ty, co ty, co ty jmenuješ, funguje, a víme to z toho důvodu, protože už tady existuje. V nějaký formě existuje a kombina kombinace žánrů je mimochodem úplně běžnou aktivitou a nemusí hmm. se jí tolik bát, protože uh, kombinace žánrů dělá to, co třeba uh, kdyby věděl, kolik žánrů kombinuje třeba i Takes Two. Jakože třeba jenom tahle ta hra je vyloženě postavená na tom, že kombinuje všechno. Všechno od 90. let až po 2000. Hmm. máš od lítání raketek uh, asteroids až po prostě šaky. Jo. Jakože tam, tam máš a RPG nebo top-down diablovku. Ona chvilku i to. Takže vlastně tam máš všechny uh, aspekty, které se dali dohromady. Jenom to má ten skvělý nápad a hrozně záleží na tom, jakým způsobem si vezmeš velký sousto třeba grafickou stylizací nebo velikosti hmm. té hry, jestli jsi schopen to za a sám zvládnout. Za B, pokud nejsi schopen sám vládnout, kde najdeš ty lidi, kteří to s tebou zvládnou, protože vlastně tady je důležitý, že Divinity i Baldur's Gate dělal X studií a ještě outsourcing studia a dělali to přes 9 let třeba. Baldur's Gate hmm. se dělal 8 let, jakože i přes ale, COVID, ale hlavně prostě... hlavně jako oni měli za sebou jako track record, tak postupně jako by dávali Divinity. dohromady ty, ty hry Divinity. 25 let zkušeností. dělali v tomhle tom žánru, sbírali postupně ty zkušenosti, dokud nezvládli jako delivernout něco podobně vhodného v podstatě jako pro masy. A tady se jako obávám, že něco podobného jako neuděláš na koleni, i když bys měl nejgeniálnější nápad. A chtělo by to začít s něčím trošku menším. Ale ne, tomu, to můžeš <coughs> nebo, nebo asi můžeš to říkat, ale, mm. ale pak máš tady Mně tady případ... připadá lepší si dělat jakoby lehce realističtější cíle, protože už jenom kombinace nějaký relativně reální fyziky, kterou budeš používat ve hře, ještě s nějakýma androidským schopnost má, s přelízáním jako věcí, už v tom vidím, že na to, aby to vypadlo nějak slušně, bys najednou potřeboval i vyloženě jako týmy zvukařů, grafiků a modelérů a... Můžeš udělat nějakou loupoli, ne? No, okay. Nemusí, být, nemusí hmm. to být. Jako, myslím si, že Minecraft taky nebyl, nebo dneska hmm. je, je hezkej, ale není nejhezčí hrou na světě hmm. a, a lidem stačí. Jakože, tady bych se hádal ohledně hmm. toho zpracování, třeba hrozně záleží, hmm. aby, aby ta. Proto jsem mluvil o té stylizaci nebo o tom grafickém o tom okay. podání. To ve finále tím tak nevadí. Otázkou je, jestli dokáže ty pravidla, té hry, ten game loop udělat tak zábavný, aby stál sám o sobě. Hmm. To, co pak není na balíž. To už je přeci druhá věc. Hmm. Můžeš mít hru, která vypadá jako Call of Duty, moderní hmm. textury a podobně, ale když to bude v pravidlech uh, vlastně třeba um, Superhotu, hmm. tak máš cool uh, jako střílečku. Hmm. Až na to, okay. že super hot má jenom červeno-bílou grafiku. Hmm. Jednoduchou outliny, protože funguje, protože se tam tříští sklo a protože že jo, ta hra se pohybuje jenom když vy se hmm. pohybujete, tak to Jo, ta myšlenka a ta iterace k tomu jako fungovala, že je dovedla nějakým způsobem k tomu, aby ta hra vypadala a fungovala tak, jak, jak my vidíme a hmm. že není jako třeba Call of Duty uh, nebo Battlefield. Ale u tvého nápadu, pokud tvoje inspirace je Divinity nebo Baldur's Gate, all in, můžeš, můžeš jít a můžeš u úzovkách vykrást, co oni už udělali, vzít si to jako manuál a jenom teda vymyslet, jak, jak, přejít, jak udělat tu čáru, jak se říká delší, a přijít s něčím zajímavějším podle tebe. Aby to bylo hmm. vyloženě jako to, aby to bylo originální za tebe. A hlavně to neporovnávat, že jo? Prostě v tomhle hmm. ohledu prostě to je obzvlášť indie scéna, to je jako... Na Game Accessu jsme hráli tolik hmm. her, který jako vypadaly skoro jak Diablo, nebo i na Gamescomu, které hmm. který vypadaly jako Diablo, ale nehráli se jako Diablo, Nebyly to Diablo, jenom prostě ale byly lepší jak Diablo, to se snažím říct. No, vlastně. A byly to nový týmy, byly to menší týmy. Takže. Dokonce i vlastně u něj, některých to byly vložně udělaný týmy jako pro tu hru myslím. Hmm. No? Jo, dokonce. Hmm. Takže hmm. jenom bych se asi soustředil na to, jestli to chceš hmm. dělat sám, tak hodně štěstí. A pokud tě ne sám, tak uh, nabrat co nejvíc zkušeností nejdřív. To, že, to znamená, <laughs> to, co Gilu jako říkal, a co je jako dobrá věc, je začít uh, malinkýma prototypama. Uh, ty každý ten systém v hře. Ať už je to třeba ty druidi, nebo obchodování, inventář, hmm. ty jsi schopen udělat jako minihru zvlášť odděleně, který spolu nesouvisí, a pak si můžeš sednout a začít to pospojovat hmm. a zkoušet, experimentovat. Takhle na tom live streamu nejde úplně jednoduše popsat ten proces. Je to hodně iterativní proces. Ale koukám, to, máme relativně zajímavý off-topic dotazy v tomhle z toho do... Já bych vytáhnul ještě toho Honzu Moravce. Ano. Co si myslíte o herní žurnalistice? Jedná se podle vás o pravou novinařinu? Jakou si myslíte, že má budoucnost a mohla by se někde vyučovat? Jak se na vás dívají kolegové novináři? Je to úplně zarazilo. Tohle je těžký, protože já si myslím, že herní žurnalistika je samozvaná. Myšleno hmm. tak, že prostě Tady není žádná autorita, která by rozhodla, že to, co děláme, je herní žurnalistika. A myslím, myslím jako pro každýho, ať už to Games, Vortex, my uh, nebo prostě Eurogamer nebo IGN, to je hmm. jedno. Uh, prostě herní žurnalistika jako taková, myslím, že třeba Killer by to dokázal asi líp uh, zodpovědět, myšleno tak, že. Podle mě se na, na hry kouká přes prsty, stále v tom profesionálním oboru, že zluberení jako zbytečnost, jako entertainment, jako zábava. Je to stejný Ten jako filmová žurnalistika. Je prostě v tomhle, s tom právě to, to, to jako nejhlavnější, ano, jako u klasické žurnalistiky, když si představíme někde nějakého in investigativního novináře, který jde uh, cestovat na Ukrajinu a hledat. Uh, syna, bůh ví koho, a, hmm. tak něco podobného se nám v tom herním světě úplně zas tak jako neděje, že bychom vážně asi šli vyrazit a snažili se vloupat do Blizzardu a pokoušet se z nich dostat nějaký tajný dokumenty a přiznání a odposlechy, tak ok, v tomhle tom je to trošku jako jinde a naopak si půjčujeme z těch dalších vlastně nějakých jako kulturních věcí, prvky a t to je právě to, že my se pokoušíme třeba ty videa vlastně dělat trošku možná jako filmovou tvorbu, nějak jako zajímavou, scénářovou, že to není u nás jenom recenze, ale je to pěkný video, na který se podívat. A v tom máme zase výrazně jako třeba v něčem větší práci s detailama. A protože taková běžná reportáž jako do televize vlastně třeba vůbec neřeší někde nějakou jako hudbu. Neřeší nutně, jestli je zábavná nebo ne. Chce prostě jenom často Ale jo, řeší. V, v minutě. Ne, i žurnalistika to řeší máš, promiň, jenom hmm. to skáču, ale to, co ty říkáš, hmm. jako kvalita produkce, nebo dejme tomu nějaká produkční hmm. hodnota, a máš různý druhy, jak tomu přistupovat, hmm. některá je surová a některá je umělecká. Jo. Nebo, jo, tak tak, takže... Určitě umělecká existuje taky, jenom, že dost často prostě takový ty non-stop pořady prostě, nebo někde jako ČT24, tam často mají vlastně jako ty pásma, kde prostě opravdu jim tam přelítne reportáž a za 15 minut víceméně jako jí mají připravenou do vysílání. Jo. A snaží se tam hlavně o tu úplnou aktualitu, která se dá. Co se týče žurnalistiky, tak <kly> myslím, že jako na v herní branži nejvíc dělá Schreier, takový známý prostě Jason Schreier, <kly> který jako odhalil hrozně ty kranče, problémy Ubisoftu. Jak víte, přesně investigativní žurnalistika, taková ta věc, jakože obzvlášť ta investigativní, je docela fajn. Myslím si, že z hlediska žurnalistiky my máme některé kategorie i v, i rámci Indiana, Netflixu i Techfeedu, kdy splňujeme ty zásady žurnalistiky, že jako si můžete říct, wow, ok, tohle to je cool, by cool insight, jakože prostě opravdu s rešerší, s kompletním hmm. připracováním, vypracováním, s názorovým podáním, s objektivními fakty, jakože ano, všechny ty zásady žurnalistiky, tam pravděpodobně uh, splňujeme. Hmm. U většiny videí, ale myslím třeba 75% toho, co děláme, si myslím, že žurnalisti nejsme. A myslím to fakt jako z, ne, že bych se chtěl den, denohle, hmm. jako nebo nás tady jako mlátit, že to je špatně, nebo já bych se jako tak jako neoznačil. Já bych se víc označil právě za baviče. A to je právě už ta, ten zlomek, kdy se dostáváme. Se jako, když si vezmeš dohromady jako recenze, 90 vteřin, showtime to už nám dělá relativně jako velký výsek. Jo, ale, ten, jo ale, ale, máme častokrát nedostatky, velký nedostatky v, textu, v tom textu, scénáři, který častokrát třeba není tak konkrétní hmm. a ofaktovaný, jak by měl být, když děláš žurnalistický Je pravda, že v tomhle tomu asi třeba ne, nemáme úplně dobře nadrcený všechny detaily jako dnešních zpráv, které tady uh, řešíme a všechny ekonomické čísla, které tam byly a všechny lidi, kteří se kdy jako vyjádřili. Neděláš vlastní výzkum na, na víc, ale používáš zase... zdroje druhých, takže to taky není. A je úplně. to jako natolik, ty videohry jsou natolik jako široké, že ono není možné mít přehled jako úplně vlastně o celý herní scéně. Jo? Což si myslím, že to jako stěžuje taky. Já... Ne, a když jsi žurnalista, nemusíš mít přehled, co se děje, že jo, v celém světě je vždycky důležitý se zaměřit na nějakou věc a na, na hmm. to téma, který Hele, je to z tebe žurnalistů nedělá to, že máš přehled, to z tebe dělá Makora. Ale <laughs> prostě, když budeš chtít pohledit všechny informace, to nikdo jako není, proto nás taky v týmu víc a proto se doplňujeme. Já jenom ta, že ta myšlenka té hmm. herní žurnalistiky je prostě Myslím si, že jako herní žurnalistiku děláme, v Česku dělá více lidí a myslím si, že jestli se někdo může jako považovat za herní žurnalistiky nebo ž, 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 žurnály? Hmm. Ž, ž, žurnal, za herní žurnalisty. Žurnalist, žurnalisty. Za herní žurnalisty, tak to pravděpodobně uh, můžeme být snad i my, za těch 15 let té práce, Do, která se se tam jako měli. dotaz, jestli se tak považujeme, já musím říct, že asi jo. Jako dnes, dneska za, už za novináři jo, ale... si beru, a byl tam ještě i dotaz, jak nás berou teda ty praví novináři. A tam bych zase třeba jako trošku doufal, když bych se odvolával třeba právě na křišťálovou lupu, která my, mimochodem začíná. A jo, křišťálová lupa leží. <laughs> Zrnová vlastně s hlasováním. Můžete pro nás tak hlasovat, díky. V podstatě tam občas jako jdeme uh, proti uh, klasičtějším jako médium a uh, klasičtějším jako novinářským projektům. Jo, a co jen třeba, tak ta... a nemám Pocit, že by na nás koukali jakoliv, jako přes prsty, víš? Jo, třeba o takar z hospodářských novin, tak s ním se znám a dlouhou dobu a, a vlastně se znám, a jsme, neříkám, že jsme kamarádi, ale jako, vypadá mi to jako přátelský jednání, hmm. že na nás nekouká jako vyloženě, že by jako fiologilu nic neví. Jakože ano, kdybych se mu míchal do politiky, tak hmm. ty jo, jako. To, ne, to nejsem hmm. žurnalista, nemůžu teď najednou začít psát sloupky o politice, protože hmm. já tu expertízu prostě nemám. Na druhou stranu, když někdo potřebuje z novinářů české televize, Primy, stalo se to znovu, potřebovali vyjádření k něčemu, nějaký kauze nebo něco, co se dotýkalo hra, jako hr, her, tak jsme byli osloveni. Já jsem byl oslovený nedávno, že jsem dělal vyjádření do televize ohledně umělé inteligence, použití hmm. ve hrách a podobné věci. A taky jako je to, je, i, i, přijde mi, že kdybychom nebyli respektovaní jako herní žurnalisti, tak nás, hmm. ne, tak nás jako neosloví. Což no, mimochodem to. neoslovovali influencery. Oslovovali opravdu někoho, kdo jako o tom mluví, jako kdo něco ví a to v Česku. Ten adresář těch lidí, komu můžete dneska zavolat, není paradoxně tak velký. Je škoda, že není jako větší, býval hmm. větší, ta konkurence byla větší a teď to začíná být, jako myslím si, že třeba před pěti lety jsme tady měli prostě fakt třeba 20 médií, hmm. jakože můžeš jako říct herních? herních médií, jako různý blogy a jako, a jako je pravda, jako... že si pamatuju ještě takový ty weby nezaměřené na free hry a... Tak, tak, dneska? Napočítáte fakt jako deset třeba, a to fakt přeháním, jako fakt 10 znamená ti, co dělají každý den obsah a uživěj hmm. se, mezi ně patříme teda i my. Jako, že, hmm. se, že se specializujeme na to, protože nikdo další to nedokáže dělat full time. A nedokáže se jako udržet. A nebo, pozor, to dělá solově. A to už se nepočítá jako médium, ale už se bere jako influencer. Hmm. A influencer potom je spíš v kategorii, když už se potom někdo baví s influencem, ta, uh, influencerem, tak je v kategorii marketingu. A já nemám rád tuhle kategorii, když se se mnou někdo baví kvůli hmm. informacím na straně marketingu, protože to znamená, že musíte zpívat jejich písničku ne vždycky, a on to třeba Agneus to uh, zmiňoval <tým> několikrát, že vlastně, hele, já dostanu, že jo, sběratelku nějaký věci a to jasně, mám nejsledovanější stream a proto budu mít věci jako první, ale zároveň mám řeknu, co si o tom myslím a podobně, ale vlastně Toto... to ovlivnění toho celého už tady jako funguje. Tohle je věc, která mě docela dost právě jako vadí, jak tam bylo posunutí jako toho dotazu, jak to vidíme do budoucnosti, tak je věc, kterou já musím říct fakt jako těžko zkousávám, je právě u těch influencerů, streamerů a podobně, v podstatě takový ten určitý jako dvojí metr, kdy my 15 let bojujeme, no dobře, na začátku ne, pě, pět, 5, 10 let, boju, bojujeme neustále jako s tím, kdy se občas jako někdo ozve, že máme podplacený recenze, že jsme určitě dostali peníze prostě hmm. za nějaký vyšší hodnocení nebo o to, tom, aby jsme jako by o té hře mluvili a můžeme to neustále vyvracet, když se to opravdu nikdy nestalo, nemáme, ne, neexistují žádný jako důkaz, že bychom v tom, tom ohledu selhali. A pak tady přijde influencer. Který je schopný mít obsah i hned, protože nebude připravovat recenzi jako týden a snažit se hru dohrát, detailně proskoumat, napsat o tom něco. On ji prostě jenom zapne na streamu a bude ji mít prostě ideálně jako v ten day day one, kdy tam bude mít stejně ten zájem dokáže ji naživo ukázat. Víte, vždy, vždy, a ještě, ještě občas dostane zaplaceno přímo od těch vývojářů nebo distributora, který vyloženě některým z těch velkých streamerů občas jako nasypou jako peníze. Tady máte na to, abyste si prostě jako zahrál tuhle hru aspoň třeba na dvou, jednom, dvou, tří streamech nebo podobně. A je to úplně OK. Což přitom je hrozně vtipný, protože my jsme si dělali interní statistiky a hrozně zajímavý je, kdy vy vidíte, že tahle ta expozice je hrozně cool pro, ten pro to momentum, kdy vydáváte hru, ale jakmile opadne ten release window, tak naopak najednou přicupitaj a chodí po těch herních žurnalistech hmm. a médiích a prosím, nemohli byste udělat vy jako na to zhodnocení a podobně, protože z dlouhodobého hlediska ty streamy vyprchají jako hned, to je prostě extáze, že jo, to je jako, to je prostě hype, hmm. to je prostě teď jdeme hrát a, hmm. a je vás tady 10 tisíc na streamu, jo, let's go a otevřu presky, ten měl být sice novinářům, protože se slovo pres říká novináře, ale ne, prostě budu to mít jako influencer, chápete? A prostě, influence, kit. <laughs> influence kit. ano, přesně tak. A jo, i tohle je prostě je třeba ta, ta věc, že vlastně ten vztah, který uh, k herním žurnalistům mají i třeba vydavatele, se změnil taky. Že hmm. to není jenom jako ten náš vztah, být herní žurnalista, ale cítím, tím možná říct si hmm. na zajímavou myšlenku. Bavili jsme se o tom nedávno. Hmm. My vlastně, já, já si myslím, že bys že jsme jako respektovaný a hmm. jako herní žurnalista, jak jsem říkal, nakonec se jako považuji, moji práci hmm. za žurnalistiku jako považuju, hmm. i když ne ve všech stoprocentních jako obsahu, co hmm. my děláme. Ale možná si už nepřeju být uh, žurnalistou. Víš, jakože tady... je být influencerem. Že, no, Ne, ale ne, jakože vnitřně, víš, hmm. to necítím tak Hmm. Urozeně, jestli to říct, nebo za, za, začíná ti chybět prestiž, jako toho. Ne, ani prestiž, ale spíš jako ten základní respekt té práce, hmm. na který se jo. neplive, Jenom protože prostě ty tady máš, jak ty sám říkáš hmm. nějakou prostě ověřitelnou práci, kterou se udělala, a lidi řeknou, no a co? A, a v pořádku, <laughs> je v pohodě. Hmm. Jako, nemusíte na to koukat. Já nepotřebuji uznání od vás, ale. Ten vztah, ten, ten který máte mezi partnerama nebo mezi vydavatelama, nebo mezi nějakým způsobem te, ta komunikace tak jak s vámi jednají, to se hrozně změnilo. A stěžujeme si na to několikrát, ale tohle to je třeba ta věc, která mě, která mě hrozně jako irituje. A já se vlastně míň, já si spíš jako přeju být miný novinář. Hmm. Protože když jsem novinář, tak za poslední třeba tři roky. Mě to víc uškodilo, než když, no, když jsem se tvářil jako influencer. Hmm. Protože když jsem byl influencer, ten samý člověk, já jako influencer, nebyl žádný problém, všechno bylo, na nic jsme nečekali. Instantně sám za sebe jako můžeš odpálkovávat lidi, říct svůj názor, a to je můj názor, a dělejte si s tím, co chcete. A... Takže jako, hmm. kdybych začal vydávat svoje recenze, odešel z Indiana, udělal si Fiola kanál, dost pravděpodobně, Neříkám, že to udělám, jo? ale dost pravděpodobně hmm. to může mít nějaký jako dopad pro mě pozitivní, protože si třeba možná hmm. vydělám peníze. Hmm. Jako na, na tom všem, na to, co jsme se naučili. Zrovna tak ty hmm. můžeš mít vlastní. Pak budeme mít společný podcast, kde se takhle občas sejdeme. Hmm. To budeme mít na společném kanále, vlastně. kde si dáme 50-50 výdělek. Hmm. A na co mít redakci, na to mít žurnalistiku jako takovou? Hmm. No a to, že bude vydávat video jenom jednou týdně a ne každý den, jasně hmm. zapolí to z začátku, ale jo, přemýšlejte na tom, jako najednou influencer life versus medium je úplně něco jiného. A já vlastně hmm. můžu v klidu co? Já můžu takhle zapnout stream a, a reagovat na cizí obsah a tu práci přenechat těm ostatním? Hmm. Tu, tu, tu těžkou dřinu, střihu, vymýšlení nějakých kreativních nápadů, vtipů, věcí. Hmm. Ne, já můžu chillovat s Coca-Colou, brčkem a vždycky udělat, <laughs> a, ale čete, dám pauzu, ale čete, poslouchejte, já s tím nesouhlasím. Já si myslím, že to je něco, hmm. To je taková libová svoboda, Gal, kterou <laughs> já vlastně, ano, nepokryt, nepokrytecky závidím influencerům. Hmm. Ta možnost, co ty si jmenoval, zapnout hru a nemít tam zádu to, že Jo, ty nemusíš nahrávat 180 hodin záběru. Jo, ty se tím pak nemusíš prohrávávat. Ty mm. pak nemusíš argumentovat, aby si svůj pointu vyostřil. Ty můžeš říct, že se ti to nelíbí jenom z intra. Aha. No, <laughs> no vlastně. A nejlepší na tom je, že sleduješ chat a to dělají všichni influenceři. To je tohle to je největší zbabilost, kterou já nesnáším na influencer, na vůbec influencer. Kdy vidíte, že influencer čeká na to, co řekne chat a podle toho, jak reaguje chat, tak mění to, co, o, o, čem vám mluví. Dokážu to, jako tohle je něco, co hodně štěstce já zkousávám, nelíbí se mi to, ale holci s tím musíme žít. Takže máš prostě, víš, takový to, víš, víte, čete, já vám musím něco říct, já vám musím říct to, že, a teď jako přemýšlí, a teď vidíš, jak tam v tom četu, lo, lo, zase se bude bavit o tom ležíš, ať o tom nemluví. Já vám vlastně musím říct, že jsem nikdy nechtěl o tomhle pořádně mluvit. A, a půjdeme prostě dál. Co vy na to? Bé, hmm. nemusíš být genius, abys jako přišel na to, že influencer influencuje přesně jako, jakože rekurzí. Hmm. <laughs> Sám Do sebe, jo. To neuvěřitelný. No, pardon, tak to byla jenom taková Jak myšlenka. Píše Lukáš Podený, a asi vím, o kom mluví. Ahoj, Checkout. Nám, tady, nám tady opravdu nejde o žádný pích. do někoho konkrétního. Tohle to bylo spíš takový jako lehký jako po poplakání na to stavem vlastně. Já jsem třeba mluvil o Ludvíkovi, na třeba, jo? Sorry. Hmm. So, so, sorry, čete. Sorry, čete. <laughs> <laughs> někoho, já, když už teda někoho jmenujeme, čeky, čeky mi připadá jako jeden z takových těch ten aspoň říká, co si myslí, a já ho znám, a už ho znám, mm -hmm. tak vím, že prostě, když něco plácne, tak si to On si to nerozvýšlí, jo? Takže u něj zase máte jistotu, u Čekyho, že OK, on občas působí jako, že to hloupý, ale není hloupý, ještě mi tomu, jenom prostě chce, chce se víc bavit, no, takže a taky je starší hmm. už s náma, no, takže. Ještě by mě zajímalo, jak psal uh, Honza Moravec do, do větek, že děkuje za odpovědi, pracuje jako novinář a až tvého, že herní témata moc lidí v této zemi nezajímá, u nás uh, ani jedno téma neprošlo, snad se to změní. Tom, tom možná napiš, jestli ty nás teda považuješ za žurnalisty, když ty, ty jsi tady ten profesionál na rozdíl <laughs> od nás. My máme něco přes, máme něco přes milion důvodů měsíčně říct, že lidi to zajímá. Jakože ta zlínutí a sledovanost mám jako Indian velkou v tomhle ohledu, takže jenom z našeho vzorku a nejsme tady sami samozřejmě, hmm. a jenom z našeho vzorku je vidět, že ten zájem o ty hry tady v Česku je. Takže blbý je, že v televizi není, ale tam není cílovka. Tam už dávno tam by na mě televizi právě nikdo nekouká už mladý. Zajímalo, jak tohle jako funguje? A Quiz, uh, jakože, když tam je Mikýř. Jo, tak potom samozřejmě naláká ale jak jak, to s těma zprávama je? Protože bych řekl, že mnohdy občas probíráme jako tak zajímavé jako zprávy, které mají i přesah jako do toho běžného života, ať i třeba tyhle ty, jako ty herní akvizice nebo něco podobného, co bych jako čekal, že jakou máš klasické jako akvizici, která by ti šla prostě do takhle strašných peněz. Jo? A, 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 nevím o tom, že by jako česká televize udělala jako speciál studio ČT24 a, a šli to na jednu jako hodinu řešit a zvali si odborníky, aby se jim k tomu nějakým způsobem jako vyjádřili. A přitom mám jako pocit, že občas tyhle ty věci, ať ty jako popkulturní nebo tyhle ty jako vyloženě videoherní, můžou prostě zajímat i o fous jako víc lidí, prostě než to, kolik se zaběhlo jako psů na vesnici v Jižní Moravě. No. Jo, ano, ano. ano. <laughs> to, musíš si vždycky položit otázku, hmm. co je jednodušší. Co stojí méně hmm. peněz a co přivede nějakou jako víc, víc, diváků. Hmm. A televize momentálně jsou v tomhle stavu. Hmm. A zase, aby to nebylo právě, že si, že si mluv, mluvím, jako pro, nebo proti mluvím, hmm. nás to s tím způsobem ohledňuje taky. My taky musíme dělat některý obsah a některý, některý obsah, no, nebo některou formu, hmm. kterou bychom třeba nechtěli. Hmm. Naprosto přiznávám, že vlastně, aby jsme mohli dělat to, co milujeme, to, co máme rádi, tak momentálně třeba India není soběstačný natolik, aby jako se užibil bez těch dalších věcí, o kterých tady nemusíme hmm. jako konkrétně mluvit, to si můžete sami domyslet, hmm. ale jsou tady některé věci, kdy my musíme jako, mu, doslova se říká, musíme jít pracovat. ale taky to, no uh, jak já to radu. Všechno <laughs> v Warcraftu no, prostě. Vlastně, a ty seš můj král, no tak dobře, no tak jednou, tě volit budu, ale prostě, protože to zaplatí nájem a půjdeme zase dál. Ale pak vlastně to vyvažuje to, tohle ta těžká, těžká nebo práce, která se nám třeba nechce dělat, ta kontraktní nebo nějaký ty zakázky, které děláme bokem, tak zároveň nám dovoluje dělat recenze a dělat husté věci a pak číst krásný komentáře od vás, jak hodnocení stojí to za prd, si... ale... <laughs> to, to, máme zase asi jako lepší než klasický jako žurnalisti. Já jo. mám pocit, že běžný jako novinář nebo reportér se moc často jako nedostane jako k tomu, že mu někdo vyloženě jako řekne, hej, tyjo, ta reportáž, jak jsem prostě o tom informoval, to bylo skvělý, podal si to jako zábavně, moc se mi to jako líbilo. Řekl, ta super. Nová socha <laughs> má... všechno. fakt dobrý. No, no. Naleštil jsi to tam skvěle. <laughs> jo, no, zase to, řekl to na první dobrou, ty, Místo toho mm. čte, že český, Česká televize má zpravodajství samý hyeny, kteří jsou uh, proti... A zase chtějí něčím. zvedat poplatky. A... Maria, no to je strašný. <laughs> Jan Krnář zároveň namítá, že potřebujeme někoho, kdo bude pravidelně streamovat, ale bude náš zaměstnanec, takže budete stěžit s obou. A to... Tohle je myšlenka, kterou jsem ti chtěl jenom rozložit hmm. právě. A ty, nebo ty, rozlož to ty, Gelu. já si myslím, že my v tomhle chodíme do relativně nefér souboje, protože bych řekl, že Twitch je založený na tom, že ty jdeš dost často sledovat konkrétního člověka, a kdy jdeš za tou jednou osobností Vždycky. a nejdeš za konkrétním týmem. A, a, tým, že my nejsme Vždycky. schopni zajistit jako to, že tam budu prostě sedět já jako Gelu každý večer, který bude tam prostě Vždycky. streamovat, ale tam. někdy tam bude vří, někdy tam bude pak tam bude prostě Fiola, dvakrát po sobě. Uh, tak uh, my nejsme schopni si udržet takovou tu jako fanbase základní, která by tam vlastně neustále jako by chodila, rostla a chodila tam nezávisle na tom, kdo zrovna streamuje. No minimálně ne v té aktuální seanci mm. toho, jak funguje influencerství. Jako, ale... Věřil bych, že kdyby jsme oba dva jako chodili streamovat možná jako každý večer, takže to asi nějakým způsobem jako udržíme třeba asi společně, že by to fungovalo, ale nemyslím… – jako dance gilem, dance fiolu a prostě vždycky by to bylo jako večery na pár no, hodinek zapnout stream a… – A nebo ideálně oba dva dohromady, jo. – Ty vole, no. Jenže, pa... víš co, jenže tady se ti naprosto přiznám, se vám, hmm. máme ten showtime a z tohohle důvodu ho máme hmm. a to stačí, OK? Hmm. Jakože já neprahnu po větší slávě, než je prostě 300 lidí live, já jsem OK s tím. Já jsem hmm. úplně v pohodě. Jako ano, upřímně řečeno, je to, je to, je to, vidět, by mývali jsme víc čísel. Hmm. A co? Znova. A co? Hmm. Dokud tady jste a dokud aspoň ten chat trochu funguje, tak dobrý. Ale prostě, když tady nikdo nebude, tak si budu povídat prostě s Gelulem a dobrý. Tak jsme začali a hmm. tak klidně skončím. <laughs> Nemám s tím problém. Ten obsah nikdy nebyl útěl o tom, že prostě, hej, pojďme a mějme tady 10 tisíc diváků live a pojďme to tady vyhypit. K čemu to je? My Já... jsme to zvládali pro šest lidí a bylo nám to úplně jedno. Já jsem rád, že si můžu odreagovat, pro mě tohle to je nějaká forma odreagování hmm. a dostat ty podělaný myšlenky, které si jinak nechávám pro sebe, někde ven a to, jestli to vidí tady někdo z vás, tak super, tak jako <laughs> jestli to někoho baví poslouchat ty kdy, co dělám, tak v pohodě. Ale, nebo co tady má, máme. Ale uh, já nevím, no, hmm. tak prostě i ty, i ty, i ty... Já myslím, že kdyby se, kdybychom to jako dělat nechtěli, tak dávno bychom si řekli, ale tak na to sedem, ne? Tak už to dělat hmm. nebudem. No, vlastně. Jako prostě ta, ta, já nevím, co pro tebe je showtime, ale pro mě to je přesně tohle. To vyblití se z těch myšlenek a jít dál. <laughs> Takže mám potom jako čistější hlavu častokrát. Já myslím, že nemám asi takovýhle jako informační overload, ale mě, oh mě zase uh, vyhovuje uh, být vidět. Jo, jasně. No. Částečně, takže jo, jo. v tomhle z tomu jako Ale jsi ohledu. Tady, jak se máš, a e, no, zajímavý No, jako něco pro <laughs> Dělá mi to tak nějak jako dobře, že já jsem zase takový jako nevyvážený jako introvertně, extrovertní jako člověk a nějaký podobný jako fórum takhle jako mít a hlavně mít možnost občas třeba jako bavit lidi, to je věc, jako, která zase asi driveuje mě. No. A když jsme teda <coughs> u toho introvertního, extrovertního přístupu, <coughs> tak vás chci jenom pozvat rovnou na Game Access Connect v, pra, v, praze, v Brně, který se koná příští, mě, příští měsíc, a <coughs> nice. kde budeme mít živě showtime. <coughs> Zveme vás. Zvěme vás. Můžete se účastnit, bude to vyloženě hlediště. Není to Showtime Live, ten divadle, ale bude to velmi podobný. Místo toho, aby to bylo, zatímco Showtime Live by mělo být jako divadelní představení, jako. Prostě to je šílená věc. A to by měl být hlavně jako by náš potom večer tady tam budeme tak. jenom taková část programu. Přesně tady jsme jako část programu, byli jsme pozvaní a my to, my to přijímáme, takže se s námi budete moc ale hlavně vidět. Uh, vstup na vlastně na konekty sice placený. Ale... ale velmi příjemně, Myslím 200. Kruň? Možná, no, nějak, je to fakt jako do... malá, je to malá hmm. částka. Takže, uh, navíc je to v Brně, takže vy, co jste nebyli na Sraze, uh, vlastně v Praze, tak můžete přijít do Brna a ještě si zahrajete super hry, anebo se seznámíte s dalšími vývojáři, protože tam nebudeme uh, sami. Takže uh, zároveň my uh, počítáme, že prostě v tom Brně rozjedeme showtime a my pochodem, <laughs> kdo z vás to nestihne, tak odtamtud budeme mít živý stream. Takže vy nás hmm. uslyšíte a uvidíte i živě, <laughs> sice z jedné kamery. Bude to teda masakr, ale my Myslím, že to, bude, že to bude snad hustý. Více informací budete mít na webu a ještě to dáme, na, jako všude to bude vyvěšený, jako událost, takže nebojte se. Začneme to vlastně promovat toho příští týden, toho kolem 10. října začneme všude zvát. Takže kdo z vás bude chtít v Brně, tak určitě se připravte na to. No a co se týče uh, Honzy, tak K ten název... Je... Pan Moravec z televize uh, pan Moravec. už, už nám. Na... <laughs> Pane Moravče. <laughs> Takže... Nemáme si přepnout na CT24, pokračuje další hodina. <laughs> <laughs> Ale jsme rádi, že nás respektuješ uh, my tvoji práci určitě taky, i když si nejsem teď stoprocentně jistý, kde, uh, kde můžeme vidět uh, tvá, uh, tvé reportáže. Videa s nějakou formou investigace miluju různé kauzy podobně, u recenzí si myslím, že jsou spíše bohužel z podstaty subjektivní a to už je jen závod. A to máš pravdu. Recenze mm -hmm. jsou subjektivní. <laughs> Přímo je to prostě. Jo, no. A víš co, není, víš co ale není subjektivní? Recenzní posudek, vole. <laughs> to má být objektivní subjektivita. Beb. Jo, jasně, kámo. Prostě, je, je, nebudeme se do toho pouštět. Je to prostě šílený. Jako, že ten poslední rok nám dal teda zabrat. jako Prostě, vy jste v tomhle hledu. Miroslav Kvasnička. Ahoj, Gelu Filo. Ahoj, Miroslav Kvasničko. Milimána, je pravda, že spousta těchto velkých herních novinek má určitě přesahy dál, ale běžný český televizní divák nebude ani chtít něco takové pochopit nebo poslouchat, vy třeba komentáře na novinkách. Já myslím, že čestináš... se zamyslíte jenom na tu jednu věcí. Každý blbej večer se řeší počasí. Koho to zajímá? Každý den. Když je máš na, voč, na oči, na... máš to počasí. na telefonu, kde to jako vidíš. Můžu, máš to v okně. když se máš koukneš to... ven, tak ve vidouze, vidíš prostě kdole, počasí ve vodu. vidí, Máš to všude. Kdo A když si na nasčítáš, prostě, kolik ti to dělá jako procent. Vážně tady tolik lidí řeší počasí, zajímá to někoho tolik. Blah. Ale uh, zapomínáš na to, že oni tam koukají na ty holky na ženy. Na ženy. Na se kouká. Tak se koukněte na těch chvíli, tam máme Ale občas, počkej, oni jsou občas rostničky i kluci. No takže, aby ženy měly na co Jsou rosáci. No. rosničkové. Počkej, rosnička je ropušáci? Myslím, že je stále. Je to, je to furt rosnička. Jo, ta rosnička. I když je to, může to být ten rosnička. To taky jako čistě to asi. Pro mě, to bude ropušák. Je to rosník. Rostník? Rosník je docela Rosník. Hej, hoď mi tam toho rostíka. Eliška, uh, jak vám děkujeme uh, za člen... superčet uh, členství. Členství, první měsíc. Ahoj, hmm. uh, mimo téma. Budete zase na GameX. Teď jsme o tom mluvili, Eliško. Ano. Budeme. A děkujeme, a děkujeme za 50 pětí. korun. <laughs> a děkujeme i VS Dexovi za 98 korun dohromady na dvou eh, příspěvcích. A za to, že eh, odhlasoval pravděpodobně pro eh, křišťálovou lupu tento rok. A ah, děkujeme <laughs> VS Dexy. Máme dva už hlasy. Můj a tvůj. Jo! Yeah! Máme velkou šanci. Uh! A Terka nám posílá z, z kouta internetu další informaci. A to je problém je, že herní žurnalistika byla a částečně stále je závislá na vydavatelích. A částečně na sponsoringu, tedy na vydavatelských domech. To je v tom uh, případě. Uh, proto to ostatní odvětví žurnalistiky vnímají méně ceně. To je pravda, protože třeba ta investigativní hmm. novinařina tu nezaplatíš. Oni musí zaplatit někdo, prostě třeba seznam zprávy. No, dělali vlastně. s Kubíkem, že jo, takovou tu, uh, takovou tu hmm. investigaci na Babiše. Hmm. No a to to prostě, to tam nemáš. Jako, ano, jeli tam na tom reklamy, ale to pak musí vyřešit ten vydavatelský dům. To nemůže řešit ten žurnalista. <laughs> jakože ten nemůže hledat reklamu pro, pro, svůj, uh, pro svůj jako pořad o tomhle ohledu. No, takže vlastně. je to trošku náročný, že teďko, díky, to je důležitá věc. No. takže uh, Miloslav uh, se ptá, kde mu, kde mu mám dát hlas na křížťal. Prosím tě, když půjdeš na indian.tv.cz, je tam obrovský banner a dáš vpravo hlasovat. My jsme ho tam přidali, najdeš ho tam na indian.tv.cz, tam je na homepage přímo uh, viditelný, takže tam můžete kliknout a hlasovat. Tak. No a to jsme teda uhl, uhnuli dneska. A já, já mám pocit, že jsme jako uhnuli de facto asi jenom tak na slabší půl tři čtvrtě hodinku, možná někam jinam, ale docela dobrým směrem. Zajímavý je, že my nevíme, v jakém stavu bude záznam, hmm. když se vám to dneska seká, hmm. takže dost možná dnešní showtime ani po dlouhé historické době nebude uh, v, v archivu, hmm. což mimo jiné znamená, že jsem zvědavý, kolik toho zbude pro Spotify, protože my dneska nenatáčíme ani náhradní ten a nemáme ani náhradní tady. – Já jsem koukal, že nemáme ani natáčený… – Z Discordu to asi nevytáhneme z jo, hm. mm -mm. mm -hmm. Takže opravdu to, co se děje, je jenom dneska. Takže… takže tak. Jo, mimochodem, kdybyste na Křížňalovce, když budete hlasovat, náhodou tam zaškrtli i CZC, budeme rádi. Ne, my se, my se, my se takhle kamarádíme, že vlastně, když tam zaškrtnete CZCčko, oni zase sdílejí Indiana skrz CZC kanál. Jakože nás mají rádi a my máme taky rádi, tak jenom taky jako… <laughs> Což je školní vrchlabí se ptá, celá základní škola se ptá, který den budeme na Game Accessu. Já bych chtěl říct, že to bude pravděpodobně sobota a budeme tam i v pátek. Ne? Ono to je sobota a neděle, myslím. Já jsem musím kouknout, Takže... kdy to konkrétně je. No sorry, to budeme mít. Jo, 21. až 22. Jo. říjen. Dobrý. Jsem se vylekal, protože 28. jsem na jedné svatby. Neboj. <laughs> je to 21. 22. Budeme tam oba dva dny takže takže tak tak jo, myslím, že se můžeme vrátit na zpátek k novinkám a určitě jenom tady jo. máš ještě Honzu okay. který dělá dělám na nově jako reportér, střiháč, kameraman na všem z Moravskoslezského kraje děláme já, máme cílovku 18 až 54 let a sledovanost okolo milionu reportáže o počasí miluju. <laughs> v tom případě seš zavodou. tak to zase jako se sledovaností kolem milionu, já to jsem... není vůbec špatný jako. no jasně to je jako Sorry, to takovou smysledovanost máme jenom jedný to pětky a to je všechno. <laughs> ty to máš za den, jako máš, že tvoje, tvoje, reportáže vidí milion lidí denně, ano, a nejsou v ohrách, buhu, běž breče do kouta, prosím tě. Fakt jako tyhle ty lidi gelu, pro boha. to je jako Ježíši Kriste. Ale možná, kdybychom prostě do těch našich jako recenzí to počasí začali dávat taky. <laughs> že by to nepomohlo. Jo, nebo se tvářit, že děláme jako politický, uh, politický obsah a začít uh -huh. recenzovat něco takového konkrétního, nebo, nebo dělat Dělat showtime, akorát hmm. se čtením novinek podle čtečky, kdo připraví celá redakce, okay. že jezdí po České republice, Hle, to nevymyslíš. Hmm. Jezdí po České republice, dáme jim auta, Štávi, dáme jim kamery, hmm. mikrofony a budou se ptát na náměstí anket lidí, kolik za kolik koupili dneska chleba třeba. A jaká je inflace? A budeme budeme říkat Hej, taková je inflace. Cože? A pak budeš mi odborníka, který se zeptá na kameru. Cože? O takové inflaci jsem nevěděl, ale možná Česká národní banka bude. Pak budeš mít skat, střih, Česká národní banka, nájezd na to, jak na tu národní banku, Mezitím tím budeš mít voiceover, Česká národní banka neví o žádných inflačních politikách. střih hmm. zpátky do studia a to bylo vše. Děkuji, hrej. Co dál? Pak tu máme Immortals of Milion, milion Kugelu, milion! A pak hmm. řekneš, že sluníčko zapadá na západě, takže... Většinou 1,5 milionu, nejníže milion, víkendy jsou lepší. <laughs> OK, Honzo, už, trochu, jako, trochu flex hodně. Hodně flex. Hodně ale... flex. Nebadí. Už, už stačí, jo? Prostě. Víš, prostě dělat tu svoji novou, tady mezi těma tři stovkama lidí. <laughs> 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 Takže, oh, bože můj. Uh, dobře, Immortals of Avium z poloviny do Immortovalo z poloviny? Um, dá se říct. No. Neus... Ne pomohla i magie, jo? Ne, neúspěch hry vývojáře zlehka, zlehka zabolil. A... <laughs> ne, ne, ne. Téměř polovina vývojářů od studia Ascendant Studios totiž přišla o práci. Uh... Uh -oh já jsem to nepřekliknul. tady máme větší, větší vyjádření. A tři lidi ze studia o tom informovali Polygon, uvedli, že před propouštěním bylo v týmu 80 až 100 lidí, přibližně 40 z nich bylo teď ve čtvrtek propuštěno. Generální ředitel Ascendant Brett Robbins a to oznámil na schůzi, kde vysvětlil, že propouštění je nutné k udržení chodu studia. A později informace pak ještě dodatečně potvrdil zprávou na Twitterxu. Rozloučit se musel přibližně s Polovinou svého týmu naštěstí mají všichni obdržet odstupné a pomoc při hledání nového zaměstnání. To je hustý. Že bych někomu nabídnul práci? Potřebujeme dodělat jednu hru? <laughs> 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 jakože... Je, a ona na anim... zrovna nebyla tak dobrá. Ne? Ale já jako... přemýšlím, jestli třeba nějaké ty animace neměly špatný, že by se možná... Animace měly super, no, jakože kace Právně. neměly hezký, ale my už animátory máme, takže. Efekty vizuální. No, to by, to by bylo. Tam měli ty kouzla docela hezký, to myslím, že to, to, by, to se asi jako dalo. A to už taky jako většinou ve fixech mám hotový. Co takže... Co vůbec takže, chybí? Uh, programování. Okay. Uh, jakože systémy AI. M, nevím, že ty si tam nechal. A já nemyslím AI jako chat GPT, ale AI jako jenom tu normální. Já ale... <laughs> <laughs> mm. Mm, ale dobrý, no. Takže prostě další, další tým je v tahu. Dobře. Co se dá dělat? Mm. Nic moc. Je, je, jako, tom D87 říká, je těžké být průměrná hra v tomto naplískaném herním období. To je vlastně já věc, co, co si já říkám. Proč si jim šli ven? Jo, je fakt, že... šli před Starfieldem. Jako den nebo dva před mm -hmm. Starfieldem, ne? To... A zase to je prostě... by člověk jako mohl čekat, že to je dost hra pro jako odlišný typ hráčů. Jo? Já ti nevím. Já, já, mám, já mám takový pocit, že se ty, lidi, ty hráči mm. se tolik na tom trhu nelišejí pro ty, ty myslím, ty velé mm. ty ty, ty kteří jako kupujou ty hry, tak kupují ty blockbustery, mm. tak ty se nelišejí. Oni, oni koupí každou věc. Mm. Každou to kravinu. To, co se liší, je, jestli ta hra je dobrá nebo ne. No. Mm. Jako, možná by to prošlo, kdyby jako počkali no, nějakou dobu. No, tak jako... I kdyby Immortal vyšel třeba příští rok, tak by třeba vydělali trochu víc peněz a nemuseli by propouštět. Ale zase třeba jen hmm. peníze a už s tím museli jít ven. Ha, to je otázka. No. Ah, bohužel netuším. Cyberpunk 2077 proti Rusku, to mi musíš teď jako vysvětlit. Tady máme tady teďko novinku, která byla poněkud zábavnější, protože do Cyberpunku se dostala vlastně oficiální ukrajinština, okay. která tam byla updateována. Jenomže tvůrci této lokalizace si připravili několik, bych řekl, takových jako dodatečných špeků. Máme tady na obrázcích, alespoň pro ty, kteří rozumí, rozumí azbuce. A, zbuce. Okay. a jim se v podstatě podařilo tam hodit pár jako narážek směrem vyloženě jakoby k rusům. A, takže třeba policejní dialog, který odkazuje na jakou frakci mrchožroutu, kdy v normální verzi jsou členové nazývání kretény, tak v ukrajinské verzi je to změněno na rusnia. A, a oni tam prostě jako lehce nenápadně zvládli nám mnoha místech ve hře zesměšňovat rusy. Uvědomuješ si, mm -hmm. že tohle je přesně to, co jsme, o čem jsme se bavili, proč nenechat komunitu, dělat, nebo někoho. Překlady, no. dělat překlady, kterým mm -hmm. ty sám nemůžeš rozumět? Jo, jo, jo. Ty nikdy nemůžeš vědět, co tam je, když neumíš Asbuku, tak si to prostě nepřečteš. Mm -hmm. Jakože... No dobře, uh, Přepokládám, že ta společnost nebo ty lidi, kteří to dělali, tak jsou pěkně v háji. Uh, myslím si, ne, ne, nebyly velké informace jako o tom, že by s nimi něco jako provedli. Jenom CD projekt jako zahlásil, že to opraví. Uh, a tady, tady, tady ještě, <laughs> ne, nechaj to tam. <laughs> někde byl právě třeba jako na mapě, nějaký jako nákres. Víceméně jako krimů v rámci grafity a v rámci jakoby okupace na obrazovce. Inventáře jsou zase uh, odkazy na uh, uh, ukrajinské státní zprávy během války. Hmm. Mimo jiné na mobilní aplikaci si umožňující komukoliv poskytovat informace o ruských raketách, vypuštěných na ukrajinské území a podobně. Nakonec teda na to reagovali CD Projekt v rámci svého účtu na Vkontaktě. Tak já jsem tady uh, přeložil si tu zprávu. Ukrajinská lokalizace Cyberpunk 2077 obsahuje několik poznámek, které by mohly urazit některé ruské hráče. Některé. Tyto poznámky nebyly napsány zaměstnanci CD Projekt Red a nereprezentují naše názory. Pracujeme na jejich opravě a nahrazení v příští aktualizaci. Omlouváme se za tuto situaci a podnikáme kroky, aby se již neopakovala. Ona celá tato situace je totiž relativně nepříjemná tím, že že kdyby jako CD Projekt jako vyloženě nějak úplně brutálně jako odsoudil tohle, že se něco podobného stalo, a tak by ty vlastně zase jako trochu jako stranil Rusku, což taky úplně jako nechtěli. Takže mám pocit, že jako hledali, jak z tohohle z jako správným způsobem vybalancovat, Očkej. což není úplně fér. Není, no právě, a není, jak to, že to není fér? Ty si, jestliže tvůj záměr jako vývojáře nebyl, aby tam tyhle ty poznámky byly, hmm. tak proč je těžký jako se ozvat a říct, hele, tohle to jsme podělali a Neskontrolovali jsme to, napravíme to, tohle, mm. my se do politiky prostě nemícháme mm. a prostě a hotovo. Já, nebo já takhle nevím. Já jsem si osobně nemyslel že by v Rusku byl Cyberpunk dostupný. Hmm. A dost možná je asi z Varezu, protože jejich GOG.com nefunguje taky v Rusku. Oni neprodávají hmm. hry. Já Takže usím. jak to, že v kontakte tam vůbec s nima, jakože To, to je věc, mě jako překvapovalo, že jsem z několika jako stran slyšel někde o nějakých jako hrách nebo ruských Steam accountech a pojel jsem z toho podezření, že se uh, tam ty hry nakupovat zase jako v nějaký formě dají. Ale zrovna uh, CD Projekt mimo to byl ten, který sám podpořil uh, Ukrajinu docela vehementně. Oni posílali myslím hodně peněz uh, i nějaký právě jakoby uh, vyjádření a i uh, myslím, že odcházeli právě jako z uh, ruského jako, trhu, takže bych řekl, že tady se jako fakt celkem snažili a já i možná jako dokážu chápat, že dodat jako do toho ukrajinského dubbingu jako trochu vtipu, kdy to, to jako přiblížili v něčem jako asi i normální řeči, asi, to jako, není... asi, asi chápu, že jako se u toho fakt někde jako pobaví a že dokonce jako mnohí třeba jako ukrajinský hráči to jako ocení. Jo? Ale je to určitý prostě jako zásah do, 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 do toho jako autorského záměru a přidaná zpráva, prostě, kterou ty si tam asi jako nechtěl mít, že jo. Jako tohle, tohle je blbý. Jako prostě zase to staví zbytečně CD projekt někam, kde nemuseli být. A hmm. jist, já osobně si myslím, že teda nechtěl bych být ten kdo schvaloval ten. – No, je to pravda. Tak, na zdraví. Ale nechtěl bych být ten, kdo schvaluje nebo schvaloval tu, tu verzi. Hmm. Protože to je teda fópa, kterou si jako... Jakože, jestli za to nemůže ten, kdo to schvaloval, jenom protože prostě mu to třeba podfoukly ty data prostě hmm. někdy v nějakým, nějakým puši nebo někde On to už měl dávno zkontrolovaný no a on to stejný. nahradil, tak teda stejně to je jako, zouf, jako zoufal, zoufalý, protože chudák, jako fakt, jako ty zaměstnanci to si nezaslouží, to kopání. No. Hmm. A přesně jako to je, jak říká Frilich, no, Teď si představilo, že by ti Japonci dali něco podobného domača. Jo, přesně. Třeba, by tam dali něco ohledně toho ne, jak je třeba. Čína, tak Hongkong. Mm -hmm. A přesně. No, vlastně. A budeš mít problém tam, lokální. Mm -hmm. A já budu muset vysvětlovat ty vole, a my jsme si vzali agenturu, která mi to přeložila. Já vaším jazykem nešprechtím. Pardoniš. A oni budou jako... Tak to prostě nefunguje. Jo? Takže mm -hmm. to je blbý. No. Když už dneska nemůžeš nikomu věřit, jo, asi si všechny překlady udělám sám. Naučím se všechny jazyky, budu studovat. Mm -hmm. A za nějakých 25 let budete mít mačo ve všech jazycích, co jsem potřeboval, a bude to v pohodě. Nebo to vyřešíš prostě jako Nintendo a vykašleš se na jakýkoliv jako mluvení, necháš tam vždycky mluvání, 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 a je to pohoda, Linku, jsem v jedném kastlu. Je to tak. Xmaster123, uh, já bych hmm. ocenil různý výmysly na střídečku v 90, která jako to dělá, dělal Nerdfix. Jaký výmysly mluvíš o tom? Protože výmysly jsme dělali a děláme furt, takže jaký výmysly na střídačku? Výmysly na střídačku. na střídačku. Od jako Netflix, pokud vím, tak všechny ty věci, co jsme dělali, tak to byly u nás na Indianovi. Netflix moc jako neměl, jako a tak, ICU a takovýhle věci. V rámci ICU jsme toho i na Netflixu měli dost, ale mám pocit, že to začínalo u, u, Indiana. Netflix potom jako přidal hodně pěkných nějakých jako tematických jako úvodů vtipných a, a, k aktuálnímu jako dění, který byly opravdu jako hezky vyhraný. Tam je asi jako pravda, že teď se nesnažíme jako dávat tady tenhle jako velký narrativ mezi díly. Nebo jste si jenom zatím nevšimli, že to děláme. A, ale uvidíme ještě. Ono, obecně ta nálada se změnila. mi se zdá, že jako čím víc jsme tam dávali a ty vtipný pasáže, jako vyloženě vyhroceně vtipný, mm -hmm. tím víc lidi odcházeli. Takže prostě možná je to jenom změna nálady obecně a i nám se teď líbí dělá těch 90 vteřin, když víme, že to jsou prostě novinky. A je třeba, já si myslím, že v mých 90 vteřinách stále třeba, já nevím totiž, protože hmm. nepíšu tobě scénář, ale já když píšu ten scénář, tak já stále uchovávám alespoň v mých 90 vteřinách tu esenci hmm. toho vtipu vždycky, že tam nějaký je, takže jako, myslím si, že jako můj styl moderování 90 vteřin se moc nemění, od, od celý ty roky, co to děláme. A teď gelu? To ve finále jako taky ne, tam opravdu je opravdu větší změna je akorát to, že nemáme nějaký ten kontinuální příběh teď aktivní a to je věc, která nám často jako bývala docela vytýkaná. No. Tak prostě jako ne, tak. V první sérii to bylo skvělý, ale potom se čím dál víc jako množili hlasy, že to lidi otravuje. No. Jo, jo. Uh, Lister možná tady říká, že myslí, že jsme si psali mezi sebou scénáře. To bylo jako, to byla zkouška, a tenhle ten korporátní přístup se moc neujal, takže tam sice jako nějaký narážky byly a pak to většinou bylo, jakože že Terko, nedávej mi tam tohle a Gelu, nedávej Mám mi tam pocit, tohle. Že ten potenciál se právě jako vyčerpal jako hodně rychle, no. Oh, spíš ho neexplorovali, já si pořád myslím, že jako, já jsem s tím takový problém neměl napsat to ty věci, ale oh. pak je taky důležitý, aby tam ten člověk teda byl a ten jeho scénář byl exekutovat tak, jak to napsal, což prostě bez dramaturgie nejde, no, moc, moc dobře, takže hmm. to je trošku náročnější, no. Nebo co jsi chtěl říct? A asi mě, to, mě se to zdálo právě hodně akorát ten, na tom, když ti to jako psal takhle někdo, někdo jiný, takže bylo relativně jako malý věc, množství věcí, jako na, který, na který reagovat. A mě tam i trošku jako chybělo si potom třeba jako víc ty novinky, o kterých jsem spíš sám chtěl mluvit, místo toho, abych je vlastně napsal pro někoho dalšího. No a třeba já jsem to měl tak, že když mi Gero napsal scénář, tak já jsem ho vlastně live, jak, jak mi jel na čtežce, hmm. tak jsem si ho upravoval, aby jednak mi sedělo mě do pusy a jednak abych tam měl ty svoje vtipy, takže jo, já už jsem s tím jako problém neměl, ale chápu, že a agilu s tím neměli. Uh, on, ono to totiž jako vyžadovalo u diváků jako trošku vy, mít jako vhled do toho, že najednou ten scénář jako píše nikdo někomu jako jinýmu, kdo tam zrovna jako teďko není a že to tam jako dodávalo nějaký jako element jako navíc, který byl prostě jako pro vyprávění a pro ten scénář jako takový zbytečný. Asi mm. jo. Jako... Ta originální myšlenka lidí byla, byla taková, že tam ty nádášky a ty jako nuance ani být neměly. Já si co si pamatuju, jak co, jsem, co jsem psal těch pár hmm. scénářů, když jsme to takhle testovali, tak jsem se snažil tomu spíš vyhýbat hmm. a to, to pak bylo, já to na vás jako nechci házet, ale bylo to spíš oh, mezi tebou, oh, yeah. tebou, tebou a Terkou. Vy jste, vy jste na sebe jako vyloženě psali repliky, hmm. což já jsem třeba nedělal. Já, já to mě, nedělám ideálně ve scénářích obecně. Když si šimnete videa ode mě, tak se častokrát snažím izolovat ty vtipy na ten, na ten konkrétní věc, na to video, aby i ten, kdo přijde nově, tak pochopil ten interní vtip, který jako, ne každému vtipu se asi zasmějete, ale, ale v podstatě uh, je to takový jako, hm. no, co pak? Uh, chtěl jsem akorát dát Killerovi vědět, Aha, že a může. Killer, killer nedává vědět, no. <laughs> On třeba přijde a číslo aktuální série zaniklo? Ne, nezaniklo. Jenom my jsme zjistili, že když tam, když v titulku není 90 vteřin a číslo, tak na to lidi koukají víc. Takže <laughs> my tam dáváme. A dobrý den, pane. A, ano, je čas, děkuji. děkuji děkujeme, děkujeme. Dámy a pánové, nyní je čas na poslední dnešní sponzorovanou message a tou je samozřejmě pizza Giuseppe. Mimochodem, máme speciální novinku pro vás, hmm. lidi. P pizza Giuseppe aktuálně v Česku rozjíždí překvapení. Pátou pizzu. Pátou? Jo. Jakou může mít příchuť? Já ti to řeknu. <laughs> Počkej, ty to víš? Jo, vím to, vím to, uh, protože jenom to chci říct naprosto správně. Takže to bylo velký překvapení, o který jsem vám nesměl říkat hrozně dávno. ale Nebo hrozně dávno. Uh, hrozně dávno jsme se o tom bavili, mm -hmm. že, vám, že vám to jednou řeknu, tak to je ono. A teď vám dokonce řeknu, jaká příchuť. Pozor. Jinak dnešní příchuť pro nás tady je houbová. Protože, protože vy jste si ji vyhlasovali. To byla ta myšlenka. Tady hmm. se hlasovalo v rámci Showtimeu, která nejvíc lidem chybí. A teď hmm. neříkám, že to rozhodnutí bylo jako, že Giuseppe řekl, ha, tak když Showtimeu hodnotilo pár <laughs> lidí, tak to uděláme. Ale nebyli jste to jenom vy, ale obecně se všichni shodli, že nejvíc chtějí salámovou. Hmm. Takže opravdu salámová je na cestě. Nice. A je to hustý, já osobně jsem typoval, že přijde nějaká sladká, já, jako jsem si, nebo bál já jsem se čekal, tomu. že to vytrolej Havají. Nebo, nebo Kavají. <laughs> tak naštěstí ne, pizza od doktora Edkna zůstává takovém jako svým stylu a můžeme se teda čekat na salámy, kterou si vyzkoušíme hned v další epizodě Showtime. Mm. Takže bude, takže se jsou čtyři druhy, to je tady tady v tom titulku, ale ten se bude aktualizovat, je to fakt čerstvá novinka, salámová pizza a já jsem se fakt zvědavý, jestli po těch x měsících, co tady jíme tyhle čtyři druhy, tak hmm. konečně ten refresh bude právě něčím obohacený a příjemný, protože samozřejmě uh, tohle je jaká? No houbová právě. Tohle je houbová. Mm -hmm. ah, tohle je a jako jaké nám píše, jr půjde konečně udělat v sušičce? To je právě přesně ta změna. Kámo, ne? Houbová půjde dělat úplně ve všem. To půjde v sušičce, můžeš to udělat na žárovce. Když si pustíš uh, nějakou náročnou hru na, na telefonu, tak si to uděláš prostě na zadní straně mobilu. Na všem to půjde, určitě, stoprocentně. Já chci vidět, že dneska Na na tohle, to, tohle si chceš úplně na letce? Hmm. <laughs> dneska už jsou letky skoro všude, ne? Já nevím, no, no, telefony do... občas řejou, ne? <laughs> telefony. Mm. No jo, no. Jako třeba na grafické kartě, na bočníci počítače, bych to ohřál bez problém. Když vypneš vytápění, jako toho, uh, regulace, <laughs> tak určitě, no. Mm. Připravil jsem pro nás dneska je speciální pizzový slide. Aha. My mm. tím, jak dneska těch sponsorů máme málo, tak jsem chtěl udělat jako něco... Hezkýho, co by nám se motivovalo k tomu, si tu pizzu vychutnat. A to je hustý, že jsem dal i tu salámovou už. Mm -hmm. Jo. Přeš, jsi to věděl, aniž ty jo. <sík> hmm? mm -hmm. to fakt nevěděl, lidi. Takže. Mimochodem, dobrou Já chuť Já jsem to vycítil. Dobrou chuť všichni. Mm -hmm. nikdo, nikdo mimochodem psal na začátku tady, že už čeká s připravenou pizzou. Mm -hmm. Tak to je hustý. Doufám, že jsi počkal až doteď. Mm. Dámy a pánové, ano, svůj kousek jsem řekl s... Snědlo? A jdeme do finiše dnešního streamu. Je to tak. Šéf vývoje, jo, s plnou posou se nemluvím, ne? musíš tě... Já ti to řeknu. E, šéf vývoje e, série Star Wars Jedi e, odchází z respawnu. Mm -hmm. Tak jsem to hezky řekl, viď? A, a... To je problém. Žádný další Star Wars Jedi už není, nebude a je konečná. Už ani Titanfall nebude. Nebudou roboti, nebude střílení, nebude nic jiného. podle mě se tím zavírá obecně jako celý Star Wars univerzum, všechny rozpracované seriály, filmy, další jakoby, hry, které byly. Čekáte to už, to už na nepůjde, bez styka Ček... Stiga a na nadělat. Č čekáte na finále Asoky? Máte smůlu? nebude. Zajímal vás jako a jestli se setká s Kleigonem? Ne. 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 Už kvůli tomu dlouhé pánovi ne. Odchod Asmuse na mě se před nástupem do respawnu znamně podílel právě třeba i na původní trilogii God of War u Santa Moniky, tak byl teď potvrzen, nebyl uvedený přesný důvod, proč vlastně odchází, ale dostali jsme se jak nějak jako ujištění, že bude zastoupen jinými zkušenými jako lidmi přímo z Respawnu. Tak to je dobrý, to je dobrý vědět. Ja? Zrovna ale je takový známý. zrovna toho jsem měl rád. Na těch pět minut, teď ho znám, tak vlastně pak, pak, by dělal vrázky, že odchází. Já s toho mám takový jako mírný strach. Jo? Jak se lidi právě jako báli, co to znamená pro celou tu sérii jako takovou, tak ano. tam můžeme aspoň ubezpečit, že nějakým způsobem jako herec Kela Kastise, Cameron Monaghan, v podstatě jako na Comic Conu tak nějak zvládnul jako vypustit jako informaci, že jeho odchod vlastně jako neznamená, že jako nemůžou pokračovat a tím nepřímo jako potvrdil vývoj dalšího, dalšího dílu. Mně se zdá, že ale to bylo celkem jasný, ne? Že bude jo, další Jedi. Úspěch, úspěch jako byl, takže by bylo divný, jako kdyby v tom nepokračovali. Ale říkám si, jako, jestli to nebude prostě znát, jo? že mm -hmm. jestli ten třetí díl najednou nebude vypadat zase nějak úplně jinak. No? Ale neměl by. Maximálně bude vypadat se to trochu líp, protože ta Unreal 5 už tak bude vyladěnější, než jak to vycházelo teď. Survivor je fakt smůla, že není tak hratelný dobře, no. Hmm. Stále ještě. Myslím, s nimi mají hrozný problémy to dostat do toho stavu, což je zajímavý, protože hmm. For Fall fungoval teda líp ohledu. No. Old, no. To s tím jsem nemýval problémy. Co fungovalo líp na mě v dětství byly prsa Larry Croft. Ah. <laughs> <laughs> ah, A, A já ještě. se ptám, kde jsou hranatá prsa? Kde jsou hrana prsty? Kde, kde je můžu zase najít? Pravděpodobně v starý verzi Tomb Raideru. Je to tak. Tuto novinku vypouštíme hlavně z toho důvodu, kdy jsem v rámci předcházícího showtimeu chtěl vytáhnout... To pro mě v celku jako nečekaný tak nějak jako remaster a původní trilogie Larry Croft na Nintendo Switch. A když opravdu tam přidávají poligony, můžeš jako zkontrolovat, že prsa jsou již naprosto oblá. Bych tak nějak jako řekl. A a Tady některé lokace vypadají hustě. I třeba je hustý, že si můžeš jako přepínat mezi starou a novou grafikou. Jo, jo, jo. Jako libovolně. Připadá mi je... zajímavý to, že ta stará grafika, ale není ta úplně nejstarší jako verze, kterou známe podle mě z počítačů. Protože ty, ty hranatý tam nevidím. A mám, nejsem si jistý, jestli, jestli to nebyly právě některé jako z dalších jako verzí, ještě hery, které byly potom trošku nějak jako novější. A nicméně v únoru se můžeme tohle z toho jako dočkat. Tady ještě pro porovnání nějaké ty obrázky lokací, které už jsme jako víceméně viděli. Mm -hmm. Ale docela pěkný remaster, říkám si vlastně s tím stylem jako ovládání na, na, na Switch, to vlastně nemusí být taková špatná zábava. To... Obzvlášť ten Switch je docela fajn, jakože mm. uh, asi uh, docela dobrá platforma pro ten remaster. Mm. I když, jak jsme viděli ten Mortal Kombat 1, že, to zvládá akorát tuhle tu grafiku. To tak je jako takový ten dojezd, že jo? Takže, takže tak. běhající trojhránky. Ano. A co Lara Croft, na tu jste zapomněli, když je v náhledu? No právě, že ne, právě. Teď, jsme nějakou Michale koucívali. můžeš koukat na ten showtime teda, když A jako už... to napsal předtím, než jsme začali s tou novinkou, no ale... To, ten chat nám nejede vůbec v tom případě. Mm -hmm. Ale úplně šílý. Tak končíme. Dámy a pánové, končíme. Se nedostaneme k dnešnímu poslednímu tématu, který je taky v náhledovce, protože bohužel všichni spíte. Protože spíte, nedá se nic dělat. Dobrou noc, mějte se, fanfárově. Ahoj. <laughs> to by čuměli, co? to pak jako Prostě úplně, co blbnou? Ježíši Maria, to je neprofesionální, co blbne? Ježíšim Maria. Ale já docela chápu, proč někdy influenceři normálně řvou na ten svůj chat. Já jsem nedávno jsem proklikával prostě Twitch a nějaký týpek, úplně random, já jsem ho neznal, nějaký Američan, nějaký random a na chat. Wake up everybody! Wake up! A on vyloženě čekal, aby mu lidi psali a oni všichni. Ne, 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 ne. A oni říkali i prostě jako aktivnější streameři, že to mají taky jako problém někdy vysílat s náma, kde ten chat je jako trochu pomalejší, že jakmile prostě jako tam neprojede jako zpráv za minutu, kterou potřebuješ tři, jo, tak, tak tři, spát. tři, moderátory na to, aby ti jako vy vy vypikovali, jako co z toho si jako vybrat, tak prostě ano, chrapat. Takže my, my založíme nějaký speciální my nějakou speciální kampaň na to, aby jsme lidi dostali do chatu, aby jsme měli pocit, že ještě tady jste. Ale ne, máme k tomu ale nakonec i dotazy, aspoň tady od Fastmana, tak můžeme rychle zareagovat. A když se dělá takový remaster u staré hry, tak je asi potřeba použít jiný engine? A já vlastně na to asi upřímně nemám odpověď. Bude Unreal, ne? Je, no, je, jaký byl asi jako engine původní Larry? Nějaký ADOsu, No, no, no. Jakože Ale teď jako, jakože vezmeš ty věci, ty hmm. data, a naimportuješ je do Unrealu a prostě vyladíš to Unrealu, protože, nebo v asi no to, ne. Ale jak je, <laughs> je jako jednoduchý to načíst, jo? zvláště zvlášť s tou možností přepínat třeba jako by, tu starou a novou grafiku. Ale, o, no, No jasně, tak hele, uvidíme. Hmm. Protože teď opravdu si vymýšlím, teď já ho vůbec netuším, Takhle, zaprvé v jakým engineu to bylo a v jaký, jakým to jako bude, takže... Já bych typnul, že ten engine asi určitě nový bude, protože si myslím, že donutit uh, pravděpodobně nějaký jako starý engine, uh, vyplivnout jako hru na, např... na platformu, která vyšla prostě jako 15 let po poslední revizi toho engineu, by bych se mi zdálo docela problematický, jo, jo. No, takže, takže tak, no, A koukám, že máme tady. Lara to byla cool a donutila mě koupit první voodoo kartu. Richarde, ty si ještě pamatuješ voodoo karty? Nice. Nice, vítej v klubu, brácho. A ty jsi měl voodoo nikdy tady. neměl. No. Neměl? 3DS, no, ne. 3D, 3D si ještě pamatuješ? 3 dfx FX taky jen. To jsi taky neměl. Já si neměl, neměl. Já měl, Co jsi měl? V té hrá mám pocit jenom právě. klasický akcelerátor? Vždycky akorát. A, VGA? A, a, ATIčko. Nebo EGA? a, a, a nebo... No, CGA? Já nevím, co Fialovou jsem zavěl. modrou obrazovku? Nebo si měl RGB obrazovku už? Ty jsi měl RGB obrazovku. Hmm. Takže jsi měl klasický VGAčko. No, no asi jo. No. no takže jsi měl VGA Generic Card Adapter? Myslím <laughs> si, že asi jo. No. Od SAIS? <laughs> to je dost možný. hodně lidí v Česku mělo tuhle tu kartu, která neměla žádnou akceleraci 3D grafiky, ale akceleraci 2D grafiky to zvládlo perfektně. Mm. Jste si mohli zahrát Princess Perzie, což je přesně to, co bych čekal. Jo, ale jako to vím, že 3D hry mi jako jeli taky, ale to už si myslím, že fakt byly asi jako a karty. Yes, Riva TNT, předchůdce GeForce. Riva Tuner si pamatuju, ale že jsem používal jako special ovladače pro NVIDIA karty. Ovladače, to je tool ale i do dneška může si no, Turner. a ten jsem právě jako měl jako náhražku ovladačů, myslím. jako náhražku ovladačů? To, to jsem zvědavý, to si nastuduju, ale… Mám, pocit, že jsem si někde právě jako ladil a podtaktovával jsem si grafiku, když mi padala nebo něco jako Říkám, že to je tool na, optimalizaci grafiky, to určitě jo. A jakýkoliv grafiky dneska už, ale to je to ono. Micronic říká, že vudu kartu mi táta odmítl koupit, co takže jsem hrál Need for Speed 3 na asi 10 FPS. Hej, tohle to mě úplně totálně mě vyt, v, jako vytáčilo, že Atomic Bomberman hmm. potřeboval 3D akcelerátor. I ten nejhorší, který se nemohli sehnat na trhu. To je jedno. Úplně ten nejslabší, ale potřeboval ho. Vy jste, je, mohli, a, vy jste mohli Atomic Bomberman pustit v takzvaném softwarovém režimu bez té hardwarové akcelerace. Ale přesně, to je 5 fps, 10 fps, když jsme hráli Bomberman opravdu velmi špatně. A ještě si pamatuju, vlastně stejný problém byl vlastně u... Teď mi to vypadlo, pardon. Ale já si vzpomenu. Byla hra, na kterou jsem potřeboval tři akcelerace, nevím, jestli to třeba bylo... Nej. Ne, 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 ale... Já si vzpomenu. Já si vzpomenu. Ale že, že byl... Byly akcelerace, kdy vyloženě si potřeboval tu 3 paměť, protože ve chvíli, kdy jsi ji neměl, tak ti to jako vyplivl. Jo, už vím, že Jack Rabbit, sakra, jsem zapomněl. Kvůli tomu, tomu vlnění v menu? Ne, no, ano, to bylo dobré, a to byla hmm. jednička v dosu. Hmm. Ale dvojka už byla Windows 95 certified no, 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 no. hra. A ta potřebovala hardwareovou akceleraci, i když to bylo 2 já znám, že Jack ta opravdu jako špatnýho. třeba bez toho, ty jsi tam měl takový ty moduly, že když jsi sebral třeba nějaký, uh, nějaký power-up, hmm. tak ti třeba stmavla obrazovka no, měl si skynul. kruh, hmm. nebo jsi tam měl, že spas, když vyskočil, tak jsi měl takový, že ho vidíš desetkrát třeba, že je jako rychlejší, hmm. takovýhle jo, efekty, jo. Ty já neměl. Softwareový render, tohle to neměl. Mm -hmm. aby, si, aby, ta hra vypadala hezky, tak jsem musel mít ten hardwareový akcelerátor. Mm -hmm. I když to je 2D hra, takže to bylo masakr. No. To je, s tím já jsem měl trochu problém. My jsme nebyli úplně majetná rodina. Tohle ta, já mám pocit, jako... že jsem právě jako měl díky bráchovi relativně jako výkonnější počítač, že si nepamatuju, že jsem tyhle problémy vlastně jako musel řešit. No. Bylo hezký. A nejlepší hra od Epic Games, souhlasím, Petře. Která? Just Jack Rabbit. Jo, no. Jako je to jedna z těch lepších, no. Jaký by to bylo mít skiny prostě jako z PZ ve Fortniteu aspoň aspoň něco. Já mám takový pocit, že oni se k tomu z nějakého důvodu nechtějí vracet, protože podle mě se. Mm. Já, já si myslím, že se bojí, že by ty lidi to jako chtěli z nostalgického důvodu mm. a skončilo by to jako Unreal Tournament. Že to vlastně to moc nikdo nechce nejde udělat jako dobře, že to vlastně něco. nikdo nechce hrát. No. Mm. Ale kdyby se to udělalo, možná představ si, že Rebita jako ve stylu jako byla Rayman Legends. To hmm. by mi asi nevadilo. To bylo vůbec. Když vezmeš prostě to by to tak... jako 2 d jako věc, nebudeš se snažit reinventnout to do 3 d za každou cenu. Jenom do toho možná přidat lehce víc nějakého jako příběhu, který by byl vtipnější. Třeba a, a, a dá tam zajímavý hádanky a udělat to jako metrodvány, hmm. hej, a máš Oriho, jako kdyby. Který je jako to šlo, super. Hmm. Takže vidíte, nejsme geniové a přesto jako geniové mluvíme. A, a dokonce byste měli <laughs> tu kooperaci jako u, u toho, že? Hmm. Takže Tomb Raider, no. Jo, co byste si ale měli zahrát určitě, je Disco Elysium. A teď nemáte už důvod říct ne, anebo jako proč, protože Disco Elysium je česky. Yes. Je česky díky uh, čestirářský skupině na překlady her EU. Jo, uh, Ondřej Partl uh, tým, s tím, za tím v podstatě jako yes. stál. gratulujeme, muselo to být. Jako v velký kus práce. Bylo to velký tým, pokud mm. víme, že na tom jako bylo, ta toho textu byla fakt jako tuna. Prej ne úplně, že to není jako nejvíc uh, náročná hra na překlad, ale je mm. to náročná hra lingvisticky, mm. že jako právě ty umělecký, ten umělecký přesah je náročnější v tomhle ohledu. Takže prej 3500 normostran textu kilu. To je hodně. 3500 normálních normal textu. Mimochodem, Disco Elysium dostalo i plný dubbing, vlastně hmm. před dvouma rokama, myslím. A já jsem ho odehrál nedávno na Steam Decku. Skvělá hra právě pro třeba pro Steam Deck, takže, nebo i na uh, pozdní večery. Já jsem ho dokázal odehrát za nějaký tři večery právě, jako bylo to právě jako volně, hmm. uh, nebo možná čtyři, pardon, abych neřekl. Jako, a teď, si, teď přemýšlím, že si to zahraju znova, protože ta čeština byla něco, co i na mě ta Anglicky ta hra byla taky třeba některých částech fakt náročná, hmm. tak si úplně těším, že třeba teď budu to chápat, jak trošku... plno. No, třeba. Já jsem to Elysium taky jako ještě od, odlákal, takže a to je přesně jako a, a hra, která by se hodila na nějaký ten hezký jako handheld. No. Hele, ale budeš jako, až se do toho pustíš, hmm. tak podle mě budeš jako překvapený, protože no, vlastně. jině se do toho nechtělo, já jsem to chtěl jenom vyzkoušet hmm. a rozehrál jsem to a vlastně říkal, ty kráso, to je pecka, jakože fakt mi trvalo chvilku. Vlastně mě překvapilo, jak třeba ty házení kostkou vlastně tam funguje velmi podobně jako Baldur's Gate. Oni vlastně mají podobný systém. Hmm, je to Jednu prostě jako no. chvíli hodí kostkou a buď ti to vyjde nebo ne. Hmm. A ten pocit toho, když jako hodíte kostkou a ty tam vidíte tu zelenou, ono to vyšlo. Ty. Jo, tak to je dobrý. No. To, to mě bavilo. A vlastně i ten neúspěch mě bavilo. že když jsem naopak nehodil, tak bylo vtipný sledovat, co se stane. Takže to je... Krátel Lister, včera jsem to Elizu zkusil zapnout. Z prvních věc jsem byl hodně zmatený, jako generátor náhodných slov ono, jestli myslíš to, jak tobě promluvá ten mozek, tak no, jako… To je kravata, myslím, ne? Ne, kravata je zavěšená nahoře, ta hmm. teď bude mluvit až později. A, ah, ok. Nespoileruj tady. Sorry, sorry. Promoha. Ale teď už nemáte právě jako výmluvu, jako si to nezahrát. No a poslední dnešní, pardon, poslední dnešní věc je jenom, že zaspomínáme společně, co se stalo před 20 lety a to je, že světe se představil se s tým. Máme tady 20 letí páry. A my jsme tady tuhle jako novinku dali, můžeme pustit jako video přímo od, od Valve, kde alespoň tak nějak jako to oslavují. Přemýšleli jste jako na tím, co udělat ke 20 letům vlastně by podobné jako platformy, jako něco vehementního a něco jako velkého, tak se v podstatě zmohli na to poděkovat, což je hezký. Což asi jako stačí? Asi jo. jo. Mm -hmm. It's okay. to je To něco, co bych já čekal. Ty jsi čekal hry zdarma, veď? Ale A, to a ne hry zdarma, jsem čekal prostě něco nového, třeba Steam Deck s nohama. Dámskýma. <laughs> je, je hrozně příjemný, že jako Valve začalo nedávno vůbec dělat videa. Mm -hmm. oni, měli, oni byli dlouho kritizovaní za to, že a oprávněně, že Valve nekomunikuje žádné novinky, žádné mm -hmm. věci, nestará se o vývojáře, Tohle to se trochu mění, neříkám, že úplně rychlým tempem, stále, stále budu kritik, že těch 30%, co jako vývojáři nechávají z týmu, je jenom mm. prostě flex ze jejich strany, že si to jako můžou dovolit mm. a mají prostě hodně hráčů na platformě, tak tak jim to jako prochází. Ale aspoň teď už je to, že za těch 30% ty jako dostáváš a můžeš dostat větší vizibilitu než třeba hmm. před rokem, před dvouma rokama. Už jsou tam hmm. víc, víc možností vyjednávání a marketingových kanálů. Oni se starají nějak o Twitter, XCO, starají se <laughs> o YouTube, <laughs> právě okay. natáčí nějaké videa, připravují streamy, snaží se mít nějaký lokalizovaný dokonce zprávy. Hmm. Takže i třeba v češtině. Spousta věcí je, věděli jste, že jsou zaměstnanci ve Valve právě jako češi i jenom kvůli tomu, aby byla česká lokalizace prostě uh, s tím. Takže oni vlastně pracují, myslím, že část pracuje přímo uh, z uh, Redmondu, uh, kde oni jsou zaměstnaný a část hmm. pracuje právě tady i v Česku, uh, která okay. se stará třeba o, če uh, o české servery a podobné věci. Hmm. Takže je strašně zajímavý, že vlastně to jako Valve vydělává tolik, že jim to jako se to stojí. Takže... No nic, a uh, co tam máme dal? Uh, Jakože my, my, to máme dál? My jsme Ale... víceméně tuhle novinku, ah. akorát jako ukázka, jak vypadala stránka stránka dřív a ještě pěkný obrázek, který, který k tomu vydali. Ona tohle Uuu. to byla určitým způsobem tak jako totiž placeholder novinka, protože my jsme čekali všichni, že se jako dropne Counter-Strike 2 a já bych se možná zeptal v chatu, jestli náhodou jako nedropnu. Podle mě ne. Protože... A proč, proč, se, proč, se, vůbec čekalo, že bude? Kvůli tomu, že zhruba týden na zpátek vlastně oficiální tak nějak jako účet counter strike Jako je a festival a... frenetického <kým> střílení, víc jako na víc náražek asi mít nemůžeš, ale... a, a oni tam mě vydali právě jako na Twitter jako speciální jako dotaz. A... Hej, lidi, co děláte ve středu večer? A my jsme říkali, čmíme na Showtime. Jo, ale pozor, ale... středa večer může taky znamenat až uh, naše ráno tady ve, uh, ve čtvrtek. Eh, mohlo by, mohlo by no. Ne mohlo by, to ti říkám, že to bude americký čas. Mm. Jo. Teď tam je ráno. Mm -hmm. Takže klidu, teď je to jako. Teď nebudou vydávat Counter-Strike, teď se vydává, hello, hello, hel, až, až někdy v šest. no. Mm. Tak no, ale. Čekat, je, no, Je to dost možný, no tak dobře. Takže vlastně velká novinka je, že nejspíš dostaneme Counter-Strike lidi. Jo tak to je pecka a ještě tady mám poslední novinku, kterou ještě jsem novin, si sem sám a mám tady taky krásný jako trailer kdy mi konečně po dlouhé době udělalo oh. radost radost s Sony okay. a, a co provedli tentokrát no oznámili konečně Forbidden West a, a to v kompletní, kompletní edici. edici a to na Playstation 5 A bez podpory klávesnice a myši ne, naopak se, <laughs> protože já to ohlásil vlastně i pro Steam a Epic Games Store. Takže, ah, takže ty si konečně zahraješ. Na, začátku příštího roku si konečně budu moc jako užít. A to je cool, Horizon. to ti přeju, to ti přeju, protože hmm. jako i teď, když vidím ten trailer, vidím ty úplně... postavy, které vůbec neznám a potřebuje poznat, to vypadá tak hrozně cool. Jo, jo, jsou hodně cool, no. A ty potvory, které všechny musím zabít. A ps. Hlavně, a ten luxe, který budu konečně přes hlavně to, mířit. Hlavně to vědomí, že opravdu na počítači to takhle může vypadat. Mm -hmm. Jakože prostě na tom Playstationu v té... Uh, Playstation udržuje ty snímky jako hezký, ale jde o to, že to, co jsem říkal v, re, v recenzi, že, jo, že hmm. si musíš jako vybírat mezi tím kompromisem. Když no. máš dneska solidní počítač, tak si nemusíš už mluvit jako žádný kompromis. Prostě ray tracing naplno 60 fps, let's go. Hmm. Já se na to těším, krásný. No a tím jsme dorazili nakonec, dámy a pánové. Děkuji, opravdu. Ale úplně. Job, uh, děkujeme vám moc za sledování dnešního showtimeu. Budeme se těšit, pozor, za 14 dní. Jako máme pauzu nějakou, to znamená, že další showtime na vás čeká, pozor, 11. 11. 11. 11. teď bude pauza, 4. 11. a pak pojedeme až do konce měsíce, každý týden, takže nebojte se, pak, už to, pak se nás zase můžete jako pořádně nabažit. Uh, my vám moc krát děkujeme za všechny super chaty. Děkujeme za 250 korun Radku Hajdovi, který ještě v práci, ale na záznamu nás dožene a už myslím, říkal, že zahlasoval. Moc díky. Díky moc. Uh, Jiří Vašátko říká, ach jo, zase hry bez češtiny. proto jsme ti dali tu disku Elysium. V češtině, přesně tak. A ještě se podíváme, jestli jsme na něco nezapomněli. Uh, do, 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 to je ze začátku. A tady členem 20 měsíců je Martin S., který se mimochodem dá, jestli bude ještě Q&A pro členy. Ano, bude. Uh, sleduj uh, na Discordu zprávy a události a taky na YouTube ti vyjede oznámení, jakmile my naplánujeme uh, Q&A. Víme, že teď jsme ho lehce prodělali, že se jsme chvilku opoždění uh, ohledně Q&A, ale nebojte, máme ho pro vás připravený, takže bude. Uh, velmi brzy. Více informací. Brzy. Pokud si s námi chcete alespoň více 101 pokecat, tak se můžete přepojit ještě na náš Discord, kde budeme chvíličku pokračovat a, v rámci jako naší postčou. A to je všechno. Gelu, to je všechno. Je, tak jo, takže prostě si mějte hezky a doufám, že jste si to dneska jako užili. Jo, můžete napsat do komentářů, nebo dát like, nebo srdíčko a tak. Mm -hmm. My budeme moc rádi. Vůbec to není jako to, není to divný. Není to divný, když nás máte rádi? Je to, je to v pohodě. A pořád... je to pro nás to není divný, právě a, po, a pořád to jsme žurnalisti, když, když nám to napíšete. Pořád jsme žurnalisti. Hmm. To nám nikdo na je, světě neodpádá. Nevezme, ne. jsem myslel. že řeknu, nevezme. Jo, tak nevezme. Tak jo. <laughs> Hezký večer. Ahoj.